Hele, zažil jsem třeba, i kdy auto mělo jedno kolo rozpojené na půl, začnu nakládat a frajer přiběha. Hele, hlavně mi ty kola nemodři. A já na ně koukám, říkám, to jedno kolo nemá. No ale ty 3 já ještě prodám. Ahoj, já jsem STN a vítám vás z nového studia. Dnes budu pokračovat ve zpovídání lidí, kteří mají zajímavé a nebo ne tak úplně tradiční povolání. Tak dej vědět třeba dolů do komentáře, jestli se ti tenhle koncept líbí, jestli v tom mám pokračovat, protože mám připraveno spoustu dalších hostů. Taky nezapomeň dát like a odběr, protože to je v naší branži strašně důležité. Děkuji ti předem a teď už užívej dnešní rozhovor. Tak, já tě tady vítám, díky, jsi dorazil. Jo, ahoj. A samozřejmě je to takové povolání, které jsme tady ještě neměli. Je to možná začátek nové série, uvidíme. A samozřejmě klasicky všechny bude zajímat, nebo i mě zajímá, jak se člověk stane řidičem od tahovky, nebo obecně teda odtahovkářem. Jo, nazval bych to asi odtahovkář. Jak se tomu dostaneš, to nikdo jako dítě asi ve školce neříká, že já budu odtahovkář, až budu velký. Hele, určitě z mé strany to byl nějaký jako přirozený vývoj, jo. Udělal jsem si prostě papíry na velký, takže na nákladák. Jezdíval jsem nějaký paletový zboží, ale prostě práce, co mě moc nebavila, nenaplňovala. A samozřejmě každý den jsem se vracel domů, furt nějaký nehody, víš, něco takového. A prvotní to, tak jako adrenalin, víš co, jak když od malička koukáš na hasiče, policajty, takový to, tak já koukám na ty odtahovky, prostě tam přijel frajer s ohromným autem, majáky, teď nakládá úplně auto na 2 půlky. A bylo to pro mě jako zajímavý, jo, takže jsem začal zjišťovat, jak se k tomu vůbec můžu dostat. A v podstatě není to úplně jednoduchý, protože vlastně máš svěřenou techniku fakt jako za x milionů. Prostě manipuluješ s drahýma věcma, s drahýma autama. A než jsem se k tomu vůbec dostal, tak jsem oslovil asi 7 nebo 8 společností, kde mě teda vlastně vzali jenom v té jedné, protože jsem byl úplně nováček. Klasický problém u všech, když dodělají školu, že prostě je nedostatek praxe, takže všude chtějí praxi, ale kde si ji máš udělat, když ji nemáš, takže jak se k tomu zaměstnání dostat. Takže po nějaké době teda se ti podařilo a někdo... Jo, ale oslovil jsem prostě pár lidí, pak z jedné té odtahovky se mi prostě ozvali a že by to se mnou zkusili. No a co to teda obnáší, protože mě teda párkrát taky nakládali, takže vím, že jako jsou to menší auta, větší auta, vím, že jako jsou to takový jako zkušení borci, kteří asi viděli kde co, ale co jako, že musí být ten tvůj skills krom toho řidičáku? Nebo jako v čem to je třeba složitější, než, já nevím, jezdit kamionem? Hele, v čem to je složitější, tak třeba samotný ty odtahy, jakoby to naložení toho auta, jo, prostě přijedeš třeba na místo, kde bude auto s automatickou převodovkou a je to třeba zablokovaný. Když tam nejseš, jestli jsi někdy viděl ty odtahovky s tou rukou, s hydraulickou rukou, prostě maník přijede, naloží, odváží. Ale jsou situace, kdy prostě tam třeba nejseš autem s rukou, jsi tam maličkou odtahovkou. Což znamená naviják, jako? Třeba. A musíš to prostě nějak, víš co, jako odjistit, vyřadit do neutrálu a naložit. Tak třeba takovýhle jakoby zkušenosti tam získáváš, jo. Samozřejmě, když nastoupíš na odtahovku, tohle všechno buduješ, protože jsou furt nový auta, takovýhle, takže samý nový způsoby prostě, no. Takže furt se jako musíš ještě něco učit. Ale asi bych to jenom zaokrouhlil, že vlastně každý odtahovkář se furt učí. Furt. Nikdy vlastně nejsi připravený do čeho jako dalšího, no. To nikdy nenapadlo nad tím takhle přemýšlet, že to je jako skoro jako řemeslo, že prostě máš nějaké know-how, které vlastně třeba předáváš někomu dál, nebo se v podstatě to, prostě takhle je. Učit a vylepšovat se, zlepšovat. K tomu bych jenom rád třeba řekl, že mě zaučoval prostě hrozně příjemný maník, který to dělá přes 20 let. A během třeba 1 roka mi dal opravdu takové zkušeností, že opravdu jako přijel jsem třeba k nehodě, kde jsem dával do kapsy prostě maníky, který se tím živili 15 let a já to v tu chvíli dělal třeba blbej rok. Měl jsem prostě jako tak dobrý zaškolení. Dobrého učitele. No a jak třeba probíhal tvůj první den jako v té práci? Tak první den byla taková jako mrkačka. Prostě jenom jsem seděl na spolujezdci, díval se, ptal samozřejmě, já jsem ukecanej, takže já jsem se furt ptal, co s tím mám dělat, kde to zaháknu, jo, jak to funguje. A Frade prostě vyprávěl, povídal, ukazoval. Vzpomínáš si na tvůj jako první případ třeba? Co jako úplně třeba první odtah? No. Hele, tak můj první odtah asi nebyl nějak zajímavý, bylo to třeba nějaký prostě nepojízdný auto, obyčejný někde ve městě. Naložil jsem přesně, jak jsi říkal, navijákem, natáhl nahoru, zakurtoval, odvez do servisu. Až nějaký jako nehody, nebo tohle to bylo třeba až později. Jo, on vlastně odtah většinou je, že někomu prostě zdechne auto, jo. Třeba. To je asi 90% jsou spíš jako poruchy. Samozřejmě. Porucha a na pojišťovnu nebo něco nějak domluvené, prostě musíš to odvést do nejbližšího servisu třeba a tak.
No tam to začne být asi vlastně zajímavé v tom, že vlastně tam budou různé spojitosti, že asi s nějakými jako pojišťovnama, servisama, různé díly a tak, ale k tomu se asi ještě dostaneme. Borec, co tě zaškoloval, tak byl třeba fakt majstr, co to dělá třeba 20-30 roků. Jo, opravdu. Týpek to dělá asi 25 let a vlastně ovládá veškerou techniku. Od malých odtávek až po ty vyprošťováky, kdy se jezdí třeba pro autobusy, kamiony a takhle. Takže to nejsou prostě jenom osobáky, motorky, dodávky, ale vozí se úplně všechno. I třeba stavební stroje. Jakože třeba jenom převoz strojů. Třeba. Prostě stává se i nějaká prostě společnost tě osloví s tím, že potřebuje třeba převízt bagra. Když na to techniku máš, tak jim to odvezeš. No a teď ty jsi jako v nějaké společnosti a si ty kšefty zhání jak to funguje takový jako normální určitě, den? Hele, v podstatě funguje to hrozně v principu taxíku, když to řeknu takhle, jo. Protože je vlastně nějaký dispatching. Každý to auto má prostě jako GPS-ku v sobě a funguje to v podstatě, vznikne nějaká porucha, nehoda a ta pojišťovna vlastně hledá nejbližší auto. Vidí, že má nejbližší auto, zavolá té společnosti, dobrý den, máme tady tohle a tohle, můžete poslat to vaše auto, samozřejmě když to jako řeknou, že jo, tak tě posílají. Je to zase taxikáři pro auta. Já jsem vlastně taxikář pro auta, no. To znamená, že ty jsi jako ráno došel do práce na nějakou pevnou jako pracovní dobu, to je... nebo strašně individuální? U otálky strašně individuální, znám prostě lidi, co dělají opravdu, jak se říká, těch 24/7 a znám lidi, kteří mají různý směny, jo, kteří třeba týden pracují, týden doma. Jo. Nebo třeba, že i 3 dny pracují, 4 dny doma. Je to hrozně různý, asi jak se domluvíš prostě v té dané společnosti. No. A s tím, že ty 3 dny jsi jako třeba non-stop na telefonu. Určitě. Je to vlastně braný jako pohotovost, což znamená, že jsi prostě na telefonu. A když ti prostě zavolají, tak zhruba těch 45 minut prostě musíš být u toho místa, kde něco. Když je to takhle náročné časově, jako z finančního hlediska je to zajímavé jako zaměstnání? Určitě. Když je nějaká ta sezóna, jo, kdy fakt jako těch aut je opravdu hodně. Záleží třeba i města, jo, bych rád jenom řekl, že když třeba budeš dělat blíž k Praze, samozřejmě těch odtahů je tam 2x tolik. Když budeš dělat někde pro nějakou malou soukromou, co má 2-3 auta někde na nějaký vesničce, tak si samozřejmě tolik nezajezdíš. Ale finančně je to rozhodně hezký, jo. Přirovnal by to třeba k platu kamioňáka, něco takového. Ještě k tomu získávání těch kšeftů, ty jsi teda říkal, že buď teda, já nevím, někomu zdechne auto prostě, tak si dá do Google odtahovka, nějaké město, najde si tu nejbližší, zavolávám dispečinky, taky by se dalo. Když jsi třeba poblíž, nebo takhle, jo. A nebo teda, jak už jsme to nakousli, tak je to, že jsou nějaké dealy teda se servisama a s pojišťovnama? Hele, v podstatě ani ne tak se servisama, to bych ani tak neříkal, ale jo, tak jsou nějaký smluvní pro určitý servisy, jo, ale z 90% nejvíc odtahů skrz tu pojišťovnu. Jo. Samozřejmě máš povinný ručení, takže když ti někde chcípne auto, vemeš si zelenou kartu, většinou tam bývá telefon do nějaký ty jako daní společnosti, asistenčky, jo, já nevím, zmíním třeba jednu nejvyšší, to asi není úplně jako tajemství, tak je třeba Global Assistance, určitě jsi to i viděl, ty polepený auta a takhle. Takže najdeš si tam třeba telefon na Global Assistance, zavoláš tam, oni si samozřejmě zeptají, co se stalo, kde s tím stojíš a tak dál. A už v tom, co oni s tebou telefonujou, tak už ta paní vlastně hledá nejbližší auto. Podle té GPSky. Podle té GPSky. Takže ty, když jsi tu chvíli poblíž, prostě jsi volnej, tak tě vyberou. Že jdeme tomu, že teda já nikdy jsem ten problém neměl, někde mě prostě zdechne auto, začne tam grilované kuře na kapotě, musíš to odstavit, prostě kouří se z tohoto, volám tam. Ten nárok na ten odtah vlastně je v rámci toho povinného ručení, nebo určitě, vždycky máš nějaký nárok, ale když to řeknu, buď máš třeba nejbližší servis, nebo určitý třeba počet kilometrů. Bývá... Jak je to v té smlouvě, že? Přesně. U jaký seš pojišťovny, prostě, tak každá smlouva to má trošku jinak. Ale v podstatě jako každý má nárok na nějaký jako nejbližší odtah, když to řeknu takhle. To už bývá v tom povinném ručení. Tak přemýšlím, že ty jsi vlastně první člověk třeba, se kterým jako jednají takto na život, když se někomu stane, já nevím, třeba nějaká nehoda, teda pokud tam nejsou policajti, nebo spíš jako dejme tomu porucha třeba. Ale v podstatě jo, první vlastně s kým ty samotný lidi volají, tak je nějaký ten dispatching. Jasně, dispatching, ten tam pošle tebe a ty tam jdeš jako první, jako, že třeba našel se, já nevím, nějakou ženskou, nebo která byla fakt jako rozrušená, že musel ještě třeba utěšovat, že dělal ještě jako psychologa. Jo. Určitě, hele, stává se to, nejhorší je třeba určitě takový ten případ, já jsem nakouřila manželovi auto, prostě ten mě zabije a takhle. Teď já jí říkám, tak nebojte. Viděl jsem horší. To jí úplně říkat nemůžeš, jo. To by si moc neutěšil, ale si řekneš, nebojte, otáhne to je dobrý, pojišťovna zaplatí, jsou to jenom plechy a takový to. Jako dalo by se říct, že ta práce je i hodně na psychiku, jo. Protože vem si, že stane se třeba nehoda, kde bylo i nějaké zranění
odvezli třeba pánovi manželku do nemocnice a on tam čeká, než přijde třeba ten motovkář. Aha. Tak prostě je z toho třeba celý špatný, viď, a ty to tam tak trošku musí jako utěšit, to řeknu takhle, no. Je pravda, že ty jsi někdy součást toho, Jo. takového toho, řekněme, nevím, systému nebo Já bych týmu. to jakoby nikdy nezařazoval, že jsme jako to IZS, jak se tomu říká. No, jasně. Ale v podstatě jsme v okrajově, jo, protože samozřejmě první je tam, já nevím, sanita, hasiči, policajti. Jasně. No a vlastně kdo to přijede uklidit, uklidit. Vltavka. To znamená, že jsi to jako ještě účastník, ještě tam třeba vidíš Určitě. ty, jak říkáš, třeba ty lidi a to. Pokud mě ještě nesleduješ na Instagramu, zkus to prosím napravit. Na mém profilu najdeš s předstihem mnoho informací o mé YouTubeové tvorbě, ale třeba i věci z mého soukromého života. Předem díky. Ještě mi tak nějak řekni, než se dostaneme nějakým specifickým případům. Určitě. Ty jsi říkal, že máš jako spoustu historek. Jo, těch opravdu je se hodně. budeme těšit, ale jen tak mě popíš nějaký tvůj jako běžný den v práci, když Tohle běžný den. Většina těch otávkářů, někdo bývá třeba na nějakým jako depu, stanici, něco takového, prostě jako sídlo firmy, třeba ještě řeknu takhle, jo. A jsou tam kolikrát třeba ubytovaní některý kluci a drží tam tu pohotovost. Některý kluci, jako jsem byl třeba já, tak jsme si brali auto domů. Byl jsem třeba poblíž té firmy, víš, tak mě prostě brali auto domů. Měl jsem ty GPSky zaplý a normálně jsem byl doma. Jo. Ležíš, spíš, cokoliv, něco uděláš, dáš si snídaní a v podstatě čekáš, než ti vlastně zavolají s tím, že máš nějaký odtah. Ty jsi byl doma jako? Dalo by se říct, že takový jako home office. OK, ale jsi moc doma nebyl. Na rovinu ti řeknu, že jsem doma vůbec nebyl. Domů jsem jezdil fakt jenom spát, vysprchovat se. Ani to jídlo se doma moc, furt si byl na cestách, no. To znamená, že čekáš na první telefonát, jako. Čekáš na první telefonát. A v průměru tak za jak dlouho jako přišel? Když tak zase, to je různý. Byly i dny, kdy si fakt třeba čekal, dalo by se říct půl dne, fakt si třeba nevěděl, seděl si doma, ale furt máš tu pohotovost, takže nemůžeš moc nic jako dělat. A začali třeba i brzo ráno, jo, že třeba ve 2 hodiny ráno už mi volal první odtah. Hele, řekl bych 7, 8, co lidi jezdí do práce. Jo. To bylo asi nejvíc odtahů, protože každý, kdo se rozhodl do práce, někde mu to chcíplo, naboural a tohle. Tak 7, 8 je takový asi start dne, bych to řekl. No, jak začal vlastně takový ten ruch, jo. nějaký klasický, tak to začalo i pro nás. Tak no. začnou bourečky, začnou nehody a poruchy a tak, OK. No takže dejme tomu, máš telefonát, to někde něco poblíž, tak se dáš do auta. Hele, v podstatě, dejme tomu, že mi přijde první telefonát. Sedám do auta, první věc, co dělám, vždycky se volá tomu zákazníkovi. Takže mu zavoláš. Ono sice je trošku nepříjemný, že vlastně tomu zákazníkovi jakoby už volal někdo z té pojišťovny, ten, co vyptával, kde stojí, co s tím má, takový ty informace. A ty mu voláš a ptáš se vlastně na skoro to samý. Jo. Zní to trošku divně, ale od těch pojišťoven dostaneš jenom jakoby základní informace. Plus minus, kde stojí, co to je za auto a co tomu má být. Ale takový ty úplný detaily, tak to fakt nevíš. To si vlastně voláš až s tím dotyčným. Jo. Takže můj start se dám do odtahovky, samozřejmě napíšu nějakou stazku, víš, kilometry takovýhle. Jo. Volám zákazníkovi, zeptám se ho, kde je a řeknu mu nějaký zhruba čas příjezdu. Jo. Dobrý den, jsem u vás třeba za 20 minut. Přijedu na místo, samozřejmě, já nevím, rovnou to asi naložím, kdybychom to brali takhle. No, naložím to zase, řekneme si, kam s tím pojedeme a tak dále. Já třeba jsem schopen v tu chvíli seznámit i na co mají třeba ten nárok, jo? Protože ono hodně lidí si zavolá třeba odtahovku a první se mě zeptá, budu to třeba platit? Aha. Oni to ani nevědí třeba kolikrát, na té pojišťovně to kolikrát ani moc neřeknou, víš? A jelikož ty informace já už tomu mám, tak já jim řeknu třeba ne, hele, to vám celý platí pojišťovna. Třeba. Dorazím je na místo, složím to tam, znova si zapnu vlastně tu GPSku, tu krabičku a opět vlastně vyčkávám, co přijde dál. Jo. Většinou se moc nepřejíždí, zůstáváš někde poblíž, kde si skládal poslední auto, aby samozřejmě nebyly jako přejezdy po prázdnu, že? Jasně. To znamená, že vlastně buď se stane něco zase v okolí. Určitě. Hele, konkrétně třeba kolem té Prahy opravdu, já nevím, takový dosah pro tebe je třeba 10-12 kilometrů, by se dalo říct. Fakt tak málo. Jako tak málo, že ta Praha je prostě roztáhná, je tam těch odtávek strašně moc a podobně. A je nahuštěná samozřejmě, nahuštěná, tady 12 kilometrů. Jasný, 12 kilometrů v Praze je nic, to jsou 5 minut cesty. No víš, že tady určitě mají rádius jako větší. Jasný. Ale určitě, jenom bych také nějak řekl, že ta odtávka, konkrétně teda byl jsem zaměstnaný jako kdyby u Prahy, ale jezdil jsem vlastně po celé republice. Okay. Že ty máš vlastně dojezd opravdu po celé republice, takže třeba ti dám příklad, pánovi to chcíplo v Praze a chtěl to říct do Brna. Takže já jel do Brna, složil jsem auto, zapnul jsem krabičku a dost často se stalo, že se dostal třeba i odtah u Brna. Jasně. V tu chvíli jsem nevěděl, co kde jak, ale samozřejmě navigace a tohle, jak si poradíš. Jo, což proto bylo vlastně nepříjemné, protože tvůj rajon vlastně... Ano, můj rajon byl de facto třeba ta Praha, když to řeknu takhle, najednou jsem se ocitl v Brně, jo. Ono hlavně s tím velkým autem, víš, jak... No, není to úplně příjemný, jo. No. A tak ta navigace už ukazuje, ne? Jo, dalo by se říct, že jo.
A hele, teda ty otávky furt přece jenom nejsou tak jako ještě ohromný, aby se někam nedostal. Jo. Nestalo se ti, že znal do nějaké jednosměrky? Stalo několikrát, nebo jsem dojel na konec, kde prostě, já nevím, nějaký sloupek, něco takového, neobjel jsem to, nebo jsem dal na konec, tam bylo nějaký zužení, nějaký mostík, vejška. Jasně. To se stávalo furt. Ještě napadla taková jako otázečka, ty jako odtahovkář byl jsi někdy odtahovan? Nebo jak... Člověče, jakoby jo, taky se to stane. Samozřejmě je to jenom technika, že ho děláš s tím každý den, to auto prostě 24/7 je nastartovaný, jede. A jako když se něco takového stane, tak bude to znít vtipně, ale nevoláš klasicky na pojišťovnu a jakoby pro konkurenci, když to řeknu takhle, jo. Ale voláš si prostě pro svoji odtahovku. No, jasně, no. Do své firmy a přijede jiná odtahovka, která tebe odveze. No. Jo, to je, jak se řešilo, kdo stříhá tvojeho holiče, víš co, že? Jo. Každý musí mít něco, no. Ale jako řeknu ti, že to je hodně komický, jo? Když třeba stojíš na dálnici a odtahovka nakládá odtahovku, tak jako lidi si fotějí, smějou se tomu. Ale jak to naložíš, jako tak svinské auto vlastně. Jsme se k tomu ještě nedostali, to se teď jako bavíme, nebo já furt v hlavě mám teď jako osobák. Jako, okrajové, no jasně, osobáky. To jsou takové ty klasické věci, určitě. Někomu to zdechne někde na dálnici, já nevím, prostě, nebo nějaký ťukance a takové věci, že jo. Pak samozřejmě jsou teda další věci, kdy teda jsou to nějaké třeba brutální nehody. Taky jezdíme samozřejmě. A tam vy musíte nějak spolupracovat třeba s hasičem v tom vyproštění, protože si jdou představit ty zmuchlané auta namotané. Ale v podstatě zase dám nějaký příklad, jako kdybych přijel na místo. Přijel na místo, většinou první, kdo se mě ujme, ani tak nejsou v tu chvíli policajti, ale právě hasiči, když tam teda ještě jsou. Oni vlastně přijdou a řeknou třeba, hele chlape, mám tady tohle, už třeba já nevím, pány v nemocnici, chceš to nějak pomoct, chceš to nějak ovrátit a musím říct, že nám teda jako hodně pomáhají u těch nehod. No, další věc, já jdu vlastně za policajtama, jdu jim vlastně jako, jo, dobrý den, já jsem třeba přijel pro tohle modré auto, protože u některých nehod máš třeba víc aut, jede tam víc společností a jsou tam takový trošku zmatky, takže prostě blbuzdorně přijedeš, já jdu konkrétně pro tohle auto, jo. Policajti samozřejmě třeba ti řeknou, že rovnou můžeš nakládat, nebo se ještě čeká. To je kolikrát nepříjemný, stalo se mi třeba, že jsem čekal asi 4 hodiny, než to policajti dořešili. Takže já 4 hodiny jsem seděl prostě ve odtahovce a bohužel jsem čekal, než to vyřešili. A ty jsi placený vlastně asi od kšeftu, že jo? Takže ano. Produktivní čas. V podstatě jsem v tu chvíli jako prodělával a na druhou stranu jsem si samozřejmě jako, máme na to právo, tak jsem si samozřejmě po té pojišťovně jako účtoval čekání na policii, což ti samozřejmě proplatí, ale není to jako není to moc. Stejný, jako kdyby třeba mezi tím ještě jeden další kšeft. Ne, určitě, kdyby dal třeba 2 odtahy mezi tím, tak si vydělám samozřejmě víc. Takže jsem třeba 4 hodiny čekal a pak mi řekli, jo, v pohodě můžete naložit. Naložíš a většinou u policajtů tady těch, jako jak jsi říkal, fakt těch velkých boomů, tak to se většinou vozí na různý policijní parkoviště. To už není klasicky, že bys to vezl jako do servisu, ale ty auta dál chodí na nějakou třeba expertízu, nebo se to rovnou třeba likviduje takovýhle, ale samozřejmě první, kam to jde, jsou většinou policajti. No. Je v rámci ještě nějakého vyšetřování té nehody třeba, jo? Určitě, protože v podstatě vím si, že oni to berou jen tak povrchově, jo. Oni tam zjistí na místě, že tohle auto naboralo tohle, ale ještě moc nevidí třeba proč. Jde to na expertízu, tam zkoumají přesně brzdy, technický stav toho auta. Nějaká porucha tam byla, nebo cizí zavinění třeba. Jo, taky jsem takový něco ves. No. Ještě jsi říkal, že blbuzdorně se zeptáš, že jedu tady pro tohle modré auto. Stalo si, když jsi dotáhl někdy auto, které si neměl dotáhnout? Člověče, ne doslova, já jsem teda v tom nebyl opatrný, že jsem se to fakt jako hlídal, ale suverénně se mi stalo, že u jedné nehody jsem třeba naložil auto, který jsem neměl nakládat. Jdu do těm frérem a říkám, hele, mám to naložený. A on mi říká, no, ale ty nakládáš třeba to modrý, že jo? A já, tak já to zase sundat. Jo, ale neodjel si. Ne, naštěstí tohle ne. Jako v podstatě věřím tomu, že by se to v tu chvíli nějak ještě jako vyzkoumalo, jo, ale... Jo, tak asi... Jako nemělo by se to stávat, no, prostě přijedeš pro to určitý auto. Hele, v čem byl spíš problém, když jsi jel, dám ti příklad. Já jsem měl třeba v objednávce, že jedu třeba pro nehodu a bylo to napsané třeba Škoda Octavia. Já jsem přijel na místo a tam byly oktávky 2. Barva tam většinou nebyla psaná, že jo? A byla tam třeba SPZka. No jo, že na tom místě nehody třeba ty SPZky už nebyly. Byly třeba někde zahozený. Tak já musel opět jít za policajtem a říkám, hele chlapi, jaký to auto vlastně já vezu, že jo? Tak jim vysvětlovali, že třeba ty vezeš stříbrný a frajer třeba bílý. To může být fakt někdy hodně podobné. Jo. A v té dnešní době, kdy ty auta pomalu vypadají skoro všechny stejně, tak... Jo, no, všechno bílé, černé. Pamatuju se třeba několikrát jsem přišel a říkám, že jdu naložit oktávku a nakládal jsem pomalu vedle jako, já nevím, Superba, jo, přišlo mi to stejný. No jasně, no. Tak hlavně, jestli je to třeba jako jak na Čechrané nebo to, tak asi ty úplně nepoznáš. Jako dalo by se říct, že jako, teď už to mám v oku, by se dalo říct. Když jsem začínal, tak přišlo mi to třeba stejný, jo, ty auto. Jo, ale když je namotané na strom, jako víš, tak jako jak poznáš, jestli to oktávka nebo super. No jako poznáš, když jsi hodně zkušený, víš, ale že to je jako složitější potom, no. Tak jako dá se to poznat, ale jako asi prvotní je to, že se jdeš prostě do těch policajtů.
A ty ti řeknou, jako co konkrétně tam na tom místě budeš dělat. No vlastně já musím jít za těma policajtama, protože některé ty auta jsou ještě, jako dal by si říct, zadržený. Oni to třeba ještě dál vyšetřují a já s tím autem vlastně nemůžu manipulovat. Oni to třeba ještě nemají změřený, nemají to nafocený. Já jsem tam prostě třeba moc brzo, když to řeknu takhle. Jo, že bys jim to táhl, jo. by to měli, to bylo asi docela průzor. Stalo se mi to jednou a to by ani nechci vědět, co mi ten policajt řekl, jak mě vyřval, jo. Já jsem přijel, byli tam 2 ty policajti a jednomu říkám, tak co, máte focení, můžu, jo, běž nakládat. Ještě znovu, byla nehoda 2 aut, ano. Ty jsi byl k tomu zavolaný. Přesně tak. Jedno z nich jako jsi měl naložit, jo? Hele, hlavně tohle všechno je strašně jako ve spěchu, protože oni všichni chtějí, aby se to rychle uklidilo, rychle. Myslím si, že nějaká nehoda blokuje to silnici, prostě musí to být rychle pryč. Bylo co nejdřív průjezd. Jo. Takže já jsem přijel, vidím prvního policajta a říkám, zdravím chlape, můžu nakládat. Jasně, běž to naložit. Ale já už tam půlku na Vltavce a najednou přiběh druhý a začal na mě úplně jako dalo by si říct až prostě, jo, že si nedělám prdel, že prostě to ještě nemá vyfocený. A já mu říkám, no ale kolega říká, mě nezajímá kolega, já jsem tady ten. Říkám, ježišmarja, no. A co jako dal jsi mu tam zpátky, aby si to napadli? Ne, tak jako mávnuš na tím rukou, ale říká, že ať už to příště nestane, no. No to mohl být jako aj docela velký průsem. Mohl, určitě, no. To byl ale nějaký ťukanec nebo něco. Tak. Jo. Ale já to řeknu blbě, v tu chvíli prostě, no, byl tam policajt, ten mi řekl, že jo, druhý mu řekl, že ne. Neumě se domluvit mezi sebou, no. Takových asi nepříjemných jako zážitků muselo být víc. Je hodně, no. Vím, že jako dobře lidi byli, když k tomu dojel, tak často byli rozrušení, často byli asi nasraní a stalo se ti někdy, že by si tu zlost jako nebo nějakou svou frustraci jako vylívali na tobě, že na to by byli sprostí, jako... Hele, budeš se smát, ale jako hodně často. Jo, si někam se frajevi chcíplo auto, samozřejmě nasranej na celý svět vlastně, no. A první, kdo přijede, seš ty. Takže ty jsi vlastně první narážel. To se kolikrát věřovali ty lidi, jo. To... Další věc, já nevím čas. Jel jsi někam ve špičce, měl jsi tam být za 30 minut, přijel jsi za 32. To jsi nevěděl, co kvůli 2 minutám jsou ty lidi schopni tě věřovat. To si myslel, že řekneš, jako, že měl jsi tam být za 30, dojel za... Ne, tam za 2 hodiny. Někdy hrajou i blbá minuta a frajer se z toho může zbláznit. Ale musí být strašně splachovací. Samozřejmě máš tu chuť, mu tam dá facku a jet někam pryč. Nemůžeš, musí samozřejmě přijít, ježiš, já sám strašně omlouvám, bla, bla, bla. Ale jdeš mu pomoct v podstatě, víš? Jako, ano. Ty tam nejdeš. Ale tohle je na rovinu, jako dalo by se říct, že převládají hodně ty negativa, že ty z 90% jim vlastně jdeš pomoct, cípným auto, prostě ty jsi tam takový ten, já nevím, pomocník. Jasně. A strašně lidí se na to vyleje, nebo tě nějakým stylem vydeptá a podobně, to se stává furt. To znamená, že třeba každou chybičku, co uděláš, nebo to, tak... No určitě, prostě na tobě určitě. Zohledňovat, no. Saně teď se stalo, že já nevím, když si vez auto, který byl fakt jako hodně nabouraný, začal se třeba odtahovat a v půlce, já nevím... Upadávat. Jo, začaly upadat díly, tak samozřejmě řval na mě, jestli si nic nedělal. Jo. A přitom jako auto nasračí. Přesně tak. Hele, zažil jsem třeba, i kdy auto mělo jedno kolo rozpojené na půl, začnu nakládat a frajer přiběha. Hele, hlavně mi ty kola nemodří. A já na ně koukám, říkám, to jedno kolo nemá. No ale ty 3 já ještě prodám. Říkám, dobře, tak jsem to nakládal v rukavičkách, jo, fakt jsem se snažil. No ale jsou zvláštní. Druhá věc je to, že jako to může být třeba v rámci nějakého šoku. A třetí věc, že to musí být jako hodně nepříjemné. Myslím, že fakt máš svoje jako vysněné auto za, nevím, nějaké dražší. Tyhle, stávalo se mi různý ty limitované edice, víš. Byli tady třeba lidi, kteří mi říká, tyjo, já mám třeba jediný auto v Evropě a tady třeba frajerka mi dala přednost. Jako toto, že jo, když je to nové auto, OK, zaplatí pojišťovna a koupí si nové auto, ale pokud přesně jak říkáš, je to nějaký veterán. Jo, ale veterány jsme taky vozili a kolikrát mi skoro šukla slza. Ve jsem krásný třeba Jaguar a takovýhle a přesně frajer mi říká, tyhle, jednou za rok jsem to vytáhl z garáže a tady třeba frajerka mě nakouřila. Jako zkouším vcítit, tak potom aj chápu, že byli třeba protivní, když jsem... Jo, určitě, ale ten první, no. Strašně lidí bylo bezdůvodně. Stávalo se mi, že třeba se mě vyřvali, dojeli jsme do servisu, složili jsme auto a najednou pán přišel a že se mi jde jako omluvit, že byl třeba nepříjemný. Jo. Tak to jako beru, víš co. To na něj bylo moc. Jasný, já mu říkám, ne, já to chápu, dobrý, jo, bouračka, stresová situace, OK. Ale byli lidi, kteří prostě se neomluvili, přišli, byli arrogantní, hnusný. Jasně, někdy třeba až fyzický kontakt, jako problém. No, bohužel, jo. Měl jsem pár takových, kdy mě, dalo by se říct, zákazník skoro až napad. Kvůli nějaký takovýhle kravině nebo drobnosti. Ale většinou bude se smát, ale bylo to hlavně kvůli penězům. Když jsem někam dojel do servisu a říkám jim, vy tam máte, pane, nějaký doplatek. A samozřejmě první co? Jaký doplatek? Pojišťovna říkala, že nic platit nebudu. Aha. No a už skoro lítali facky, že jo. A opět, kdo tam byl první, já, takže jsem málem párka vyfasoval, no. To je jako
za mě docela překvapivá věc, že ty to s nima takhle řešíš ty finance vůbec. Strašně. Já jsem si myslel, že ty s tím jako to si vyříte, víš? No, já ti to řeknu hlavně takhle, protože kdyby se to nevyřešilo hned na místě, tak samozřejmě hodně těch lidí už to v životě nedoplatí třeba, víš? Takhle. To znamená, dejme tomu, já nevím, ty jsi otáhl auto, stálo to 6 000, pojišťovna platí 5, třeba, tu 1 000 mají doplatit. Přesně a ty tak. to z něho musíš kasírovat. Musím. A je to kolikrát fakt nepříjemný, to jsem si jako vyslech právě na dávky, jo, že si nedělám takovýhle prachy. To je chápu, že to musí být na toho člověka hodně, že auto minus a ještě potom se jak dolové. Jako. Ale hele, v tom případě vždycky jsem každému říkal to samé, říkám, hele chlape, já mám jenom odtahu auto, já cenu neřeším, to je pojišťovny věc, ale já to musím vybrat, bohužel prostě. Jsou i třeba odtahovkáři, kteří nějakým způsobem zneužívají jako lidského neštěstí, nebo zažil jsem v nějakém případu, kdy třeba někdo řekl prachy navíc. Neřekl bych až tak odtahovkáři, tam bych řekl, že je docela jako profesionální komunita, když to řeknu takhle, jako fakt chlapi, co dělají svoji práci. Ale určitě jsi slyšel někdy pojem třeba lovci nehod? Lovci nehod? Slyšel jsi to někdy? Ne. Lovci nehod, hele, to je právě něco, jak jsi říkal, s těma servisama. To je prostě třeba chlapík, který dělá pro nějaký servis. Dokonce vím, že měli třeba napíchlý policejní rádio, takovýhle. Okay. Jako hledají prostě ty nehody a když nějaká nehoda vznikne, oni tam jsou skoro mezi prvníma a první se vyskočí z auta a začne těm lidem, nebojte, já to přes pojišťovnu otáhnu k nám do servisu, my vám to opravíme. A využívají toho, že ty lidi jsou třeba kolikrát fakt jako v tu chvíli psychicky nějak rozozený, ukecají je, přijede odtahovka, naloží to auto, odveze to teda k ním do toho servisu. Aha. No a pak samozřejmě přijde faktura, tak lidi se nestačí divit, že jo. To je slušná prasáda. My jsme s nimi třeba hodně jako bojovali. Já jsem třeba přijel k některý nehodě a takový do frády, když jsem tam viděl, tak už jsem na něj hřoval, ať okamžitě vypadne, protože prostě dělali to, že tak zneužívají těch lidí. No. Tak oni zneužili té zranitelnosti a ti lidi možná měli potom důvěru, že viděli, že někdo jim chce pomoct. Já řeknu to blbě, já jednu dobu jsem na ně byl jako fakt naštvaný nebo tohle, na druhou stranu chápu, že to je asi taky někoho práce. Prostě se živí tím, že dělá tohle. Já jako neříkám, že je chápu. Je to trošku jako neetické teda. Neetické, ano. Ale taky je to asi nějaký job, no, bohužel. To je skoro jak scam trochu, mně to přijde. Jako, no, dalo by se to tak říct. Člověka jako v těžké situaci zaútočit na jeho jako, nevím, city a nevím, prostě, když je fakt nejvíc zranitelný. Jako když je to třeba nějaký starší člověk. Nebo jo. A ty tam dojedeš, začneš. Tak hele, tohle jsem, jak říkáš, starší člověk, to jsem zažil opravdu několikrát. Přijel jsem k nějaký nehodě, byla tam fakt třeba stará babička, prostě příjemná, hodná, všechno. Přijel tady ten frér, samozřejmě oni jsou v tu chvíli strašně hodný na tebe, nabídnou ti, ježi, pojďte mi vám náhradní odvoz, budete mít náhradní auto, zařídíme pojišťovna, nebudete nic platit, nebojte se. Samozřejmě, kdyby ta babička na to přistoupila, přijde jí neskutečná faktura, ve finále bude třeba platit ještě za to náhradní auto, kterým nejprve třeba nabídnou zdarma, ale ono to většinou zdarma není. No, co na to říct, no? Pak dojde faktura třeba na, nevím, 30 000. Třeba, to je ještě prčástka. Chodí i vyšší. Ty vole. No a ty jako s těma lidma si bojoval jako stylem, že fakt teda, když to je z nehodě, oni už tam smrděli. Hele, nikdo na rovinu nedošlo k žádnému jako násilí, jako fyzickému, ale nadávky byly vždycky. Přijel jsem třeba, já na ně začal řvát, on na mě a takovýhle, jo. Ale většinou to dopadlo tak, že sedli do auta a odjeli prostě. Aha. No, ty říkáš, že chápeš, že to je jako jejich práce, ale na druhou stranu, když ti naslibují, že to bude zdarma a pak pošlou fakturu, která je jako podpálená, tak víš, čemu bych to třeba přirovnal? Já nevím, když to řeknu exekutorovi. Je to taky taková práce, ale přitom vlastně... Jo, ale že ten exekutor aspoň jako dělá něco, co je... prospěšný? No... se dalo říct. No, dělá to, co jakoby musí, víš, že on to nerozhodl, jo? Že to je rozhodnutí třeba soudu nebo finančáku nebo to, ale tady, když dojdeš k nehodě a řekneš, budete to mít zdarma, prostě nebojte se a pak jde faktura, tak je to fakt skvělé. Ale jenom bych teda ještě rád řekl, že aby to asi nevypadalo, že úplně víš, házím nějak do jednoho pytle. Zažil jsem i pár tady těch lovců, kteří opravdu to dělali profesionálně, byli slušní a opravdu těm lidem fakt nabídli to, na co jako právo měli, jo? Že prostě... Takže to byl jejich způsob shánění si práce. Ano. Prostě, když tam budou první. Tak to je, prostě seš tam první, hned jim jdeš něco nabídnout. Ty servisů a toho jako je tolik, že v podstatě je jako boj o nehody. Strašný. Bude to zní vtipně, ale hele, dám příklad. Přijdeš na nějakou pumpu, vedle tebe zase druhá odtahovka, dívtě nepropíchá gumy, protože jsi třeba v jejím rajonu. To je jako těžký konkurenční boj. Těžký. Tak samozřejmě, hele, každý odtah rovná se kšeft a ty jim tam v tu chvíli přijedeš vlastně do jejich jako území, no, když to řeknu takhle třeba. Rajonu, to je jako... Hele, víš, když se stávalo? Já ti dám takhle, jo, vem si, že já jsem třeba dělal v té Praze, takže já jsem třeba odtahoval v Praze a teď si vem, že tam přijela odtahovka z Brna
složila třeba to auto a ještě v tu chvíli sebrala třeba nějaký odtah. Tak v tu chvíli samozřejmě to i tebe, protože to byl jako tvůj rajon, tvoje jako území a když to řeknu blbě, cizí odtahovka ti vzala práci. Ale jsi to dělal taky, že jo? Samozřejmě. Taky za autem do nějakého random servisu. Hele, samozřejmě, ale když to řeknu blbě, já jsem byl docela slušný v tom, že když jsem někam dojel, tak třeba v tom daném městě jsem to měl vyplý. A až když jsem třeba na dálnici, tak jsem zapnul. Jo. Byste tam přímo někomu nešel. Přesně. Hele, nechtěl jsem to dělat, přišlo mi to zbytečný. I jak jsem si třeba říkal, neznal jsem to tam, ty města takový, takže spíš pro mě to bylo takový jako zdržení. Takže já jsem to složil, na dálnici, tam jsem to zapnul. A v tu chvíli už mi vlastně nikdo nemohl nic říct, že jo. Jasně. Už jsem vlastně jenom projížděl, někomu jsem do práce nebral. Co takového nejhoršího se ti stalo v rámci toho konkurenčního boje? To je jako, já nevím, já si to nevím představit, jako je to tak, že fakt vyloženě člověk jezdí ozbrojený skoro, nebo jak ne až takhle, ale stalo se mi třeba, že jsem byl u nějaký nehody, přesně jsem takhle odtahoval, přijel fréz jinou odtahovkou, mě zabrzdil, vyběh na mě, pomalu mě chytil pod krkem a začal řvát třeba, že ten naposled, co mě tady vidí, že ještě jednou a bude prostě zlé, nebo že mi, řeknu to strašně blbě, ale že až jako zapálí auto a takovýhle. Ok, no to už je celkem jako... Je to hardcore, fakt už jako v jedné chvíli. Na druhou stranu není to tak častý, spíš se to opravdu stává, když někomu fakt v tom jeho jako území bereš tu práci, tak prostě jsi taková škodná, by se dalo říct. Jo. A na druhou stranu i ty jsi takhle chránil svůj revír. Jako jo, já jsem až takovýhle jako znětlivý nebyl. Samozřejmě řeknu na rovinu, byl jsem naštvaný, když jsem třeba jel po svém městě a nebo tam vidím úplně cizí odtahovku nějakého města, tak samozřejmě jako naštve tě to. Ale ve finále jsem si říkal, jo, tak jsem měl třeba jenom složit nebo něco, víš co. Kdybych ho tam viděl druhý, třetí, čtvrtý den, tak samozřejmě už bych se asi taky ozval, jo, taky bych jenom nejezdil. Tak mě napadlo ještě, jak je to v rámci nějakého třeba školení nebo výcviku, nebo tak když to tak vezmu, tak vy jste tam jako asi za asistence jako policie vždycky a takhle. Jasně. Nebo značkařů nějakých, tak se mu třeba i po dálnici, že jo? Jako, taky, no. Ale řeknu ti to asi tak, že každý, kdo jezdí tady ty zásahy na té dálnici, tak vlastně má mít oficiálně školení ředitelství silnic dálnic. No, právě. To je třeba jako podmínka. Aha. Jestli to každý má, nemá, to bych kecal. Tak ono asi v tom zhodnu zrovna to tam nikdo asi nemá čas nějak ověřovat. Asi tě úplně nekontrolují, ale řeknu ti to asi takhle, kdyby se tam stal jakýkoliv průser, tak to je to první věc, po který jdou. Tak. Takže je to nějak ošetřený. Určitě, má být nějaký školení samozřejmě. Jo, protože si nemůžu představit, že bys tam někdo motal prostě bez vesty třeba. Hele, to se stává, to se fakt stává. Přeji třeba pro nehodu a konkrétně ty lidi se tam třeba motají bez těch vest. Já třeba přijedu, volám pánovi, on stojí tady a tady na dálnici. Já tam přijedu a frajer prostě chodí kolem auta, jak kdyby se nechumelilo, bez vesty, bez ničeho, nemá trojúhelník, nemá zaplý blikačky. A první, co většinou říkám, ty chlape, vy nemáte prostě rád svůj život, jako jste normální, říkám, ty si vestu, veste jste třeba ty svodidla, počkejte, jako než já to naložím, že jo. Ale jako řeknu to blbě, dalo by se říct, že riskuje život, jako opravdu. No právě, Stalo se mi několikrát, nakládal jsem auto, kolem mě na milimetry proletěl třeba nějaký kamion. Úplně na milimetry, že mě málem sundal. Já o tomhle trošku něco vím, já jsem dělal dřív stavební firmy jako asfalty a několik... Vím o tom. No, několik vlastně... No vy jste vlastně byli taky u toho první, no, takhle. No. A jako na té dálnici je to, ono jako strašně otupí, že jo, ale my jsme byli jenom jako mezi těma kamionama, kteří jeli kilo kolem nás a náma, byl půl metru a plastový kužel, jako, který vlastně, jako ani tam nebyly ty betonové svodidla nebo něco. Určitě sleduješ takový to, jak teď bývají ty slogany od toho ŘSD, právě to třeba, my se chceme vrátit domů, tam ta rodina s těma dětma. A je to vlastně cílně hlavně, protože nejvíc asi, kdo to odnáší, jsou právě ty silničáři. No dělníci na silnicích taky. Jako je strašně velká úmrtnost. Strašně velká úmrtnost a ty vlastně v tu chvíli s tou odtahovkou jsi tam jako kdyby taky pracovník silnice v tu chvíli. Jo. A to riskuješ taky, že někdo to přehlídne a prostě napálí to do vás. Jako... Určitě. Takže když to tak řeknu takhle, tak já když jsem třeba na dálnici, tak jsem byl fakt opatrný. Skoro celou tu dobu jsem čuměl na ty auta, než ani tak ne na to auto, co nakládám, ale na ty auta, co projížděli. Snažil jsem se stát v nějaký vzdálenosti, kdyby náhodou někdo přilít, aby mě prostě nesrazil. No. A když jsem třeba kurtoval a podobně, tak všechno prostě rychle, ve spěchu, z té strany, kde třeba nejezdili, jo. Ty jsi to musel vždycky dělat ve spolupráci s nějakýma asistenčníma vozidlama, nebo jak se tomu říká, no někdo tam musí dát minimálně tu šipku, ne? Ty to nemůže dát jako jenom trouhelník a nakládat. Vím, jak tohle myslíš, ale v té části bohužel hrozně selhává jejich dojezdy. Jo. Je problém, že třeba první vlastně ty bys měl dělat, když ti to chcípne na dálnici, měl bys si obeznámit policii. Ano. Máš volat na policajty. Ano. Policajti ti buď zařídí v podstatě, že tam přijede policejní auto, stojí tam na majákách, je tam s tebou a čeká příjezdu té odtahovky, asistenčky a tak dál. Nebo i oni třeba se zavolají tu šipku.
Jo. Jenže což jsou nějací značkaři, kteří jsou třeba poblíž nějakého sjezdu na. Dalo by si, jo, mají nějaký sídla vím, prostě. Že tady u Hustopeč třeba ano. je prostě firma. Mají nějakou jako působnost, určitě třeba úsek té dálnice, třeba nevím, od 80. kilometru třeba po 90. To jsem řekl málo hrozně. Jasně. Ale víš, jak to myslím? Jo, takže mají prostě, ano, který mají na starost a mají taky nějakou asi službu. Určitě, to je taky non-stop. No jenže prostě průseru tohohle je, že třeba jsem já přijel nějaký takhle nehodě a nezdálo se mi to, říkám, hele, tam prostě od té silnice nebudou líst, to je i pro mě třeba hodně. Aha. Tak jsem zavolal právě na to ŘSD, říkám, jsem tady a tady, mám tady třeba nehodu, potřebuji šipku prostě. Aha. Hele, já ti přísám, že jejich dojezd byl kolikrát třeba i hodinu. Jako. Tak asi málo. A mají to úseky. Málo a mají velký úseky, takže prostě ten, jako ani já se ani jako zlobit nemůžu, já tomu rozumím, taky jsou v práci, mají ten velký dojezd, ale přece jenom, víš co, nemůžeš tam čekat hodinu a půl, třeba čekat na ně. Takže když ti řeknu tak, jak to je, tak kolikrát jsem se naštval, naložil to a odjel do pryč. Tady si spustil majáček, dal jste tam někde trouhák. Tak ten majáček je základ, jo. To ten musíš vlastně. Musíš. Vždycky na dálnici. Dostal ses někdy vyložený do nějaké nebezpečné situace nebo něco takového? Hele, měl jsem dokonce i zranění tak na té dálnici, nebylo to teda jako nic řeknu vážného. A nakládal jsem auto. A najednou prostě úplně, kdybych měl v okno, víš, úplně nějaká rána, teď já jsem si úplně tam pomalu sednul na prdel a z ucha mi tekla krev. Teď já jsem úplně nevěděl, co se stalo a ten pán, co tam byl se mnou zákazník, tak říkal, jako, že něco prolítlo, jako kdyby, já nevím, kamínek nebo plachta třeba, víš, něco takového, něco mě prostě škrtlo a opravdu jsem jako roztržený ucho, nebylo to teda vážný, jo, dal jsem si kapesník, sedl jsem do auta, jeli jsme dál. Ale když to řeknu blbě, já nevím, dá tu hlavu třeba o metr bokem, tak už ji třeba nemám, víš? Vyloží helmu vlastně a tak to ty nemáš povinnost, že jo? To je takový sporný, no, mohl by si mít, nemusel mít, ale můžeš si udát, pokud já ti řeknu tak, jak to je, když poletí kamion, který tě narve, tak ta helma v tu chvíli, že jo? Myslím spíš ten kamínek nebo tak, ale to stejně jako... Ne, to. Může, no. My jsme se vždycky smáli, že na té dálnici, kde víš, když děláš někde na stavbě pod jeřábama, nebo někde prostě, kde jsou na tebe nějaké traverzy a tak chápu tu helmu těch dělníků. Hele, ale taky... na té silnici, víš, když na tebou jako nic, jo. tak... Asi asteroidy by spadnul, nebo něco takového. No, pták, kdyby tě poslal. Takže prosím tě, když ty jako zkušený otávkář, když se tě zeptám, já jedu někde, mám poruchu vozidla, nebo nějaký ťukanec, nebo si jedu do škarpy, nebo něco cokoliv, prostě srazím zvíře, prostě zastavím někde u krajnice, co dělám jako první, jaký je postup? Určitě. Hele, takže první postup samozřejmě varovky. Zapneš blikačky, vystoupíš, vemeš si reflexní vestu. Vestu bys měl mít teda asi hned. Ano, měla by být samozřejmě ve dveřích, třeba hned u tebe. Ať víš, já jsem viděl hodně lidí třeba vycházelo a hrabali to v kufru. Jo, a mezi tím třeba něco srazí, bohužel. Další věc, dáš trojúhelník, potom jdeš za svodidla do nějaký bezpečné vzdálenosti, samozřejmě mimo tu silnici a voláš policajty, musí obeznámit, že ti to někde prostě to a potom třeba odtahovku a tak dále. Ten trojúhelník, já vždycky přemýšlím, je důležitý docela. Dává se až třeba jako do prostředu toho jízdního pruhu, nebo se dá na kraji? Jako? Takhle bych to asi úplně neto, protože každý ho dává fakt jinak. No. Setkal jsem se, že ve prostřed je u kraje. Důležité, aby tam byl. Já jsem někde viděl v té trávě jako na krajnici a tam už mi to přišlo, že to no, jako... asi bych ho nedával k pruhu, protože čím blíž jede třeba ten kamion, tak tě odfoukne. Jo. Prostě tě odfoukne. Telefonovat. A první, komu voláš, tak záleží teda kde? Asi záleží kde, samozřejmě, ale když ti to stane ve městě, logicky nemusíš volat k tomu policajty, že jo. Ale když ti se na dálnici a tady ty úseky a ty rychlostní silnice, tak prostě musí obeznámit policii. Ty si tě samozřejmě zeptají, jestli má odtahovku nebo ne. Řekneš třeba, že máš odtah zařízený, to úplně stačí, nemusí říkat, jestli volal nebo vlastně odtah zařízený. No tak třeba první volám ty policisty, tak ano. Ještě zařízený nemáš, ale třeba jenom řekneš, že si ho zařídíš. Prostě. Ano. To jim stačí. Většinou se takhle zeptají, že si už si zařídil, protože oni třeba nevidí, jestli jim voláš první nebo druhý. A nebo řekneš, to budu řešit třeba. Okay. Pak už vlastně čekáš, než přijede odtahovka. Přijede, naloží, mezi tím tě třeba přijede policajti, šipka. Jenom bych rád hrozně řekl, že ty lidi kolikrát si myslí, že nemusí volat, ale pozor, musí. Zažil jsem, že jsem přijel pro nehodu a říkám pánovi, vy jste volal policajty, to jste hodnej, že tady jako dělají asistenci a on, no já je nevolal, oni mi přišli dát pokutu. Právě protože je nevolal. Okay. Udělal tam překážku, nikomu to neoznámil, jeli znám okolo policajti, pokuta. Takže normálně neoznámení překážky určitě provozu je prostě trestný, nebo no, jasně. Vymahatelný jak. Určitě. Já si myslím, že tohle je docela fakt dobrý point, jako, jo, že prostě na tu pojišťovnu první, co je, tak je napadne šahat pro tu bílou zelenou kartu a hledat si tam číslo nějaké té asistence, že jo. Hele, já ti to řeknu asi takhle, když je každý rozumný člověk, tak přece nebudeš v autě, kde kolem tebe lítají kamiony, všechno třeba v noci, sedět 20 minut. Radši prostě vystoupíš a jdeš bokem, kde víš, že se nic nestane, to řeknu takhle. V tu chvíli jde prostě o tebe bezpečí, no. Tak si někdo jako chce sedět v autě 20 minut telefonovat, budíš, ale riskuje, že prostě ho někdo napálí, no. Často to vidím, no, že
lidi dají trouhelník a pak si ho sednu do auta a tam Jo. volávají. Ale na rovinu, ještě v pruhu, jako. na rovinu jsem za to vždycky ty lidi, jako, když to řeknu, vyhuboval. Ale vždycky jako v dobrým. Prostě přijel jsem a říkám, hele, vy nemáte rád svůj život, prostě tady sedíte v tom autě, říkám vůbec. Dokážu možná pochopit, že prší, tak se jim nechce ven, OK, ale furt riskuješ ten svůj život. OK, tak posuneme se trochu dál. Co ty jsi mi tak naznačil, tak v podstatě v určitých kruzích, jako třeba v Praze nebo tak, jsou někteří jako tahovkáři braní skoro jako verbež, jako taxikáři, jako kartel, jako mafie. Pro úplně takhle ty lidi, kteří prostě nemají vůbec povědomí jako o tahovce, co to obnáší, co vůbec dělají, že třeba mnoho lidí třeba ani neví, že vozíme jako poruchy. Znám i lidí, kteří mají zakořeněno to, že to jsou ty frajeři, kteří ti odtáhnou špatně parkující auto. Jo, takhle. Takže bych jenom rád rozdělil, že prostě já se tady bavím, že jsem vlastně odtahovkář pro vlastně asistenčky a podobně. Tak. A nějaký ty nucený odtahy, ty policijní a tohle to já jako nedělám. Mám podvědomí, vím o tom, jak to funguje, ale nedělám to. A to je kšeft jako? Jako oni, že to je jako špinavý biznis, jo? Že... Dalo by se říct, že asi jo, jako nerad. Teď bych řekl, že kdo nejvíc proti tomu bojuje, Mike Pán. Asi máš nějaký podvědomí, jo, jasně, ten je hodně nemusí. A dalo by se říct, že to je takový trošku špinavý biznis. O co tam jako jde? Že to je něco, kde stačila dát jako pokuta nebo bota, ale oni to jako odtáhnou a tím pádem za to inkasují jako mnohonásobně víc peněz? Určitě. Hele, kdyby ti dali samotnou pokutu, nechci říkat částky, sám nevím, jo, ale dáme příklad, daj ti pokutu za 1000. Třeba. Daj ti lísteček, zaplatíš to, máš klid. A když tě rovnou odtáhnou, tak v tu chvíli už to není 1000, ale už je to třeba 3500, protože si účtovali třeba 2500 za tu odtahovku. Jasně, a následně 1000 ještě tu pokutu. A ta odtahovka na to má kšeft vlastně. Samozřejmě, je to pro ně kšeft. Čím oni to argumentují, jako že to zavazuje tomu provozu? No, klasicky zákonem. Prostě zákon hovoří tak, že tady v tu chvíli třeba neměli co stát. Dělali překážku, blokovali provoz, takový ty klasiky, no. Městská policie v Praze může rozhodnout jako o jakémkoliv špatně zaparkovaném autě. Ta to všechno řeší. Ani ne tak třeba státní, ty nějaký odtahy absolutně nezajímají, ty mají jako svých věcí dost. Ale měšťáci v Praze vlastně dávají pokuty a řeší tady ty odtahy. Nevím, jak je to v jiných městech, jo? Já se bavím teda jenom o té Praze. Jo, jasně, tak Praha si myslím, že v tomhle bude asi. Praha v tomhle bych řekl, že exceluje, protože každý, kdo někdy jel do Prahy, tak se mu možná něco taky dostalo, nějaká pokuta na odtažené auto. Právě, no. No. Hele, dalo by se říct, že na to jsou fakt jako experti, že opravdu někde čekají a hned telefon, jo, to je špatně, a pak když přijedou pro to odtáhnout, to samozřejmě jsou to prachy, no. Takže si takhle jako dělají ty kšefty vlastně, že dalo by se říct. Vyčíhávají, no jo. Jsou taky hantři, tyhle. A samozřejmě vím moc dobře, že ty částky někdy fakt nejsou malý, jo, jako. Za ty odtahy, nebo za to nejhorší, co podle mě je, není ani tak samotný ten odtah, ale to, že jsi na nějakým tomým parkovišti, to je opět účtovaný, že jsi na nějakým parkovišti. Každá hodina je tam prostě poplatněná jak prase, nějak úplně páleně. A v podstatě ty proti tomu nemůžeš bojovat, protože ten odtah nařídil vlastně policie, že jo. A teďka jako je to špinavý biznis ze strany té policie, že oni jsou s nima jako jedna ruka, dohazují si ty kšefty a dostávají za to třeba nějaké provize, nebo? Tyhle, to takhle, jako jelikož jsem se s tím, já jako nevím, jak to mezi nimi konkrétně funguje, ale já bych řekl, že něco takového tam bude, jako. Takže se jako můžeš potýkat s tím, že někdo jako na tebe kouká třeba... Strašně, stává se to. Jo, z patra, že to si od toho Přesně, jo, hele, s znám doteď takový to, když jsem někomu někde řekl, třeba čau, jako jak se tohle, čím se živíš, říkám, já dělám na odtahovce a první co, jo, vy jste ty hajzlové, co tahají v Praze ty auta, co? Aha. Říkám, ne, já jezdím jako k nehodám, já žádný auto netahám. Poruchám, že to je přesně úplný rozdíl, no. To mě docela mrzí, víš, že ty lidi to házejí jako do jednoho pytle. Samozřejmě je to tak jako tak odtahovka, to jako jo, ale každá dělá trošku něco jiného, no. Jedna zabavuje, jedna pomáhá. Jasně, ale jako myslím, že tak jak ve všem, jako drtivá většina těch lidí je úplně v pořádku, jako, že jsou to normální féroví lidi, akorát vždycky se zveličujou a vyzobávají takové ty extrémní případy nějakých těch, jako toho extrémního zmrtství nějakého. Jo, nějak to nafukujou, no. Jo, takže jsem rád, že i tady můžeme dát příklad té normálnosti, jako, než nějakých jako bulvárností, no. Když teda se ještě jako zamyslíš nad tím, asi jsi viděl teda spoustu případů, spoustu jako nehod, spoustu poruch. Kolika tak případů si jako mohl jet za, dejme tomu, 5 let nějaké praxe? Na rovinu to asi spočítat ani nedá. Stovky tisíce. Jako. Asi bych to tak řekl, protože hele, byly dny, kdy jsem byl schopný odvízt
11 odtahů třeba za den. Fakt jsem jako lítal. Vole. A byly i dny, kdy si odvez třeba jenom jeden, kdy prostě nebyla třeba práce, nebyl kšeft. A ještě bych rád jenom dodal, že jsem třeba jezdil i do ciziny. Nejezdil jsem jenom Českou republiku, ale jezdili jsme i cizinu. Jako pro české klienty? Určitě. Jestli chceš nakousnout tohle téma, cizinu a odtahovku, můžem, no. V podstatě je úplně jednoduchý, pojedeš autem do Chorvatska na dovolenou, když se ty tady třeba připojistíš, Jasně. dojedeš do Chorvatska, tam ti to auto prostě chcípne, porucha, blablabla, zaváš na pojišťovnu a posaje tě odtahovku z Čech. Jo. Přijede odtahovka z Čech, přiveze ti třeba náhradní vozidlo, nebo jedeš, já nevím, vlakem, letecky, vždycky ta pojišťovna se o tebe jako nějak postará. Jo, je to ta odtahovka, která je nasmluvaná, takže logicky, že to česká pojišťovna je to česká odtahovka. Určitě, přesně tak. Okay. Ono, asi by to šlo i obráceně, ale samozřejmě víš, jak to je mezi těma státama, že kdyby ti třeba chorvatská odtahovka měla víc do Čech, tak si řekne úplně nehoráznou přirážku. A víc do v jakém stavu to. To bych asi ani neřešil. Byl taky klidnější, kdyby měl nějaký Čech, no. Takže jezdil jsem právě tu cizinu, víš, takže... Aha, takže to už jsou trošku jiné kšefty, to jako to je samozřejmě. Třeba dvoudenní nebo minulé. To je vícedenní akce, byly akce, když jsem se vrátil až po týdnu třeba, jo. Když jsem prostě v pondělí vyjel, vracel jsem se v neděli. A to jsi nevěděl, jako, že ty jsi jel v pondělí nové do práce, jako, že se večer vrátíš a vrátíš. Hele, jo, určitě, bylo to nárazový, já jsem byl třeba v pondělí, já nevím, u nějakého odtahu, byli to třeba cizinci tu chvíli, najednou mi volá šéfíka, říká, hele, prosím tě, pojede to do Itálie. Tak jsem si v podstatě doma vzal jenom pár věcí, sváčů a vyrazil jsem. Takže vlastně i lidem, turistům, nebo lidem ze zahraničí, se vozí třeba, se vozí tam určitě, do jejich servisu taky, no. To musí být šílená raketa, ne? Nejde asi Španělsko, Itálie třeba, něco takového. Nebo spíš to bude jako nejčastější destinace, no. Aha, wow. Možná Chorvatsko bych asi řekl vůči Čechům, jako jo, se jezdilo nejvíc. Pro zdechlé Čechy. Tam se jezdilo fakt hodně. Ale třeba takový, já tomu řeknu, okrajová cizina pro nás bylo třeba skoro každodenní chleba třeba Německo. Protože z té Prahy jako do Německa to máš kousek, že jo, pár hodin. A stalo se, já nevím, že třeba česká dodávka se někde poruchala v Drážďanech. Dojel si proto odjel se zpátky do Prahy. Tak to nebyla několika denní akce, ale spíš několika hodinová akce. Jo. Ale už to bylo zahraniční. Ale už to bylo samozřejmě zahraniční, no. A pro tebe nějak zajímavě? Určitě, vždycky to bylo jako líp placený, že jo. Když umíš třeba i nějaký jazyk, nebo tak to si třeba, já nevím, oni jedou ale jako ovládám s tebou, samozřejmě, jo, to je druhá věc. Víš, jako, že ty jedeš do té Itálie vedle tebe nějaký jako ta lože. U tohohle se to moc nestávalo, tomu se říkalo jako repatriace. A u tohohle se to nestávalo. To většinou bylo nasmlouvaný, takže ten jako zákazník dostal, já nevím, letenky, nebo náhradní auto se mu přivezlo. Protože jako nic vezlim, ale samozřejmě dodržuješ pauzy a takovýhle a nemůžeš třeba pánovi po 4 hodinách říct, hele, já si jdu lehnout. No jasně, no, to je vlastně to prostě nejde, že jo, nemůžu tam s tebou také ty lidi jako čekat nebo takhle. Jo. To jde asi v rámci třeba hodinové cesty nebo tak. Jo, určitě, hele, když jsem vez někoho Praha-Brno, sedli jsme vedle mě a jeli se mnou, že jo. A když jsem nějakou cizinu, tak většinou si vez jenom samotný auto. Což teda i pro tebe asi příjemnější. Je, jako u těch dálek, jo, naopak, když jedeš někde po měse, tak já jsem takový kecací typ, já jsem s těma lidma rád povídal. Jo, se něco dozvíš. Hele, rád bych jenom řekl, že strašně lidí bylo příjemných a hodných a ukecaných a v podstatě jsme sedli do otávky a dalo by se říct, že každodenní chleba bylo, že vlastně z tebe vytahuje informace, jak ta otávka vůbec funguje. Zajímalo je nějaký příhody, co jsem vez nejhoršího, nejlepšího, kolikátý je to denně odtah, to byla taková typická hláska. Sedli do auta, tak kolikátý dneska jsem. Říkám třeba 3. Vidíte, a vy to tady máte i bez toho, aniž byste měli rozbité auto, to máte zdarma. Přesně tak. Okay. Cizině bych teda možná doporučil, že kdokoliv takhle vycestuje kamkoliv, jako do zahraničí, tak určitě přes pojišťovnu udělá to připojištění. Stojí to pár kaček, není to jako o tolik dražší než klasické pojištění. Dokonce to dá udělat třeba jenom připojištění na 10 dnů a takovýhle. Jo. Ale většinou ti to zajistí to, že máš opravdu zdarma třeba od tak zpátky od té Prahy. Jako. No, tak, no. Je to fakt důležitý, hele. Když jsi někde jako 1000 km. Myslím si, že jsi opravdu třeba v Itálii a dám příklad, že jsi tam jel, abych nekecal, 2 oktávkou. No. A ten odtah by samotný byl dražší než to auto vůbec. A kolik tak může být odtah z Itálie, pokud nemáš razený pojišťovnou? Jo, nevím, to už jsou... Úplně odhad, jako pár 100. Odhad je, vím, že to už je nad kilo, určitě. Takže už to tam necháš prostě někde ze šrotu. Dalo by se říct, že jo, ale tím, že třeba máš právě to připojištění, ty to neplatí, řeší to pojišťovna, samozřejmě to zdarma odtáhnou k baráku. No. Jo, to je dobrý point. No. Já si myslím, že na to spoustu lidí zapomíná, že si dělali třeba cestovní pojištění jako vůči třeba svému úrazu nebo tak, ale když málo kdo autem, když autem, tak to málo kdo dělá, no. A stává se to, že jo, jedeš daleko, je horko, je to extrémní, tady ti dovolenkáři třeba v moři a tak, tam si myslím, že toho musí být kotel. Ale konkrétně jsme jezdili třeba i jako nehody do zahraničí, kdy třeba Češi jeli samozřejmě k moři, bohužel na dálnici třeba nabourali, auto zrušený a já jsem jim to vlastně jel do Chorvatska do nějaký
já nevím, chorvatský Vltavky, k ním jsem přijel, vzal jsem si od nich auta a vezl jsem ho třeba k ním domů nebo do servisu, do Prahy a takhle. Jo. A jakým jazykem ty se domluvíš? Hele, u mě asi nejvíc samozřejmě ovládám angličtinu na jako docela dobrý úrovni. Němčinu to bych asi vůbec, tam fakt jenom nějakých základních pár slovíček a jiný jazyky nejedu. Musím říct, že doteď jsem se domluvil úplně s každým, ať už to byl, já nevím, Maďar, Ukrajinec, Polák, já nevím, Chorvat, Ital. S každým jsem se domluvil tu angličtinou a hlavně, co si budem, domluvíš se rukama, nohama. Jasně. Přece jenom jdeš pro auto, ne si s nimi jako povídat, takže... Není to nic specifického, že víš přesně, co se... Hele, ale sranda bylo třeba Němci, tak v Německu třeba s policajtama, takhle, když jsem byl u nějakých odtahů, tak ačkoliv jako umím ty jazyky všechno, tak s nima jsem se bavil na úrovni asi jako broken car, jo, auto kaput, ND a takovýhle, protože oni tě pochopí, zatímco když jim tam rozjedeš nějakou plnou angličtinu, tak vtedy nechápe. Němci jako jo. No, Němci se s tebou většinou anglicky nechtějí bavit. Ale mně přijde, že jako oni třeba umí, ale nechtějí. Jako umějí a nechtějí. Říkáš to správně. Oni moc dobře umějí, vědí, ale nechtějí. Oni jsou hrdí na to, že jsou Němci. No. Ale musím teda říct, že jako angličtina bych řekl, že je základ. Ale jinak jenom kdyby, není to podmínku jako pro Vltavku, že nemusí ovládat jazyky. Jasně. Není to jako, že by si někdo myslel, že to je nějaký výběrový řízení na jazyk. Jo, to fakt ne. Ty třeba si mohl si říct, že prostě nechceš do toho zahraničí? V podstatě mohl, vzal to někdo třeba jiný za tebe, ale hele, moc si to neodmítal tě za prvý. Podíval se někam ven, líbilo si to. Když jsme třeba do Itálie, já to skloubil, dalo by se říct takovou dovolenku, protože přijel jsem třeba veznout auto, měl jsem pár hodin času, šel jsem se vykoupat do moře, dal jsem si nějaký jídlo, pivko a až třeba druhý den jsem vyrazil do Čech, jo. Okay. Dalo by se říct, že my jsme to brali spíš jako takový vejlety, jo. Líbilo se nám navíc to. Jako dobře placené a navíc přesně asi, tak. než jako dělat... A než celý týden třeba tady jako drcat po Praze a dělat tady 20 odtahů, tak jsem radši jel tady ten jeden velký, no. Jedeš rovně a... Naopak, jako byli třeba, když jsem byl nemocný, jsem kašlíček, rýmičku, tak se ti úplně nechtělo na třeba 3 dny někam, víš, jako. Ale ne, většinou jsem jel. Snad nikdy jsem jako neodmít takhle odtah, nikdy. Obecně za to jako s tou prací seš, nebo byl jsi vždycky jako spokojený? Určitě asi jo. Tam byly chvíle, kdy jsi řekl, jako, že můžu vysát. Chvíle, kdy jsem si řekl, že se na to můžu vysát, když to řeknu takhle prostě, tak když jsem se na to chtěl vysát, tak byly jako smrtelné nehody, kdy to nebylo hezký jako pohled a v ten den jsem říkal, hele, já to asi nemám, třeba já už to nechci dělat. To byly takové jako stopky, kdy jsem si řekl, že se na to fakt vysál. Na psychiku i na psychiku, na všechno, abych to skloubil, ale asi ta psychika. Přijdeš prostě někam, kde v tu chvíli někdo umřel, ty s tím nějak manipuluješ a seš tu chvíli tak jako součástí toho, víš, jsi s tím tak jako nějak spjatý. Prostě. Jsi tam jako jeden z těch prvních, že jo? Posledních. Prvních a posledních. Ale jo. Poslední z těch prvních, no. Řeknu to blbě, ale stalo se mi u několika nehod, že jsem i byl dřív než Havrani a čekalo se na ně prostě. Okay, takže vlastně jsi toho součástí. Takže kolikrát jsem tam prostě byl mezi prvníma, policajti to třeba dronem, jo, fotili a takový ty věci. Já jsem tam mezi tím čekal třeba hodinu v autě a pak přijel třeba jako pohřebáci, naložili, odjeli a až třeba potom jsem já šel teprve naložit auto. Takže psychicky to není úplně jako to, no. Jak často se dostávalo, že jsi byl u nějakých smrtelných nehod? No, jelikož já jsem byl do té práce opravdu zapálený, jezdil jsem úplně všechno, já jsem nějak jako víš práci neodmítal nebo něco. Vždycky šéf třeba zavolal, hele, mám tam něco nehezkýho, ne, že bych mu třeba řekl, že ne, říkám, jo, pošli mi to a jedu. Naopak musím teda říct, že vždycky jsme o těch nehodách viděli a samozřejmě šéf jako v dobrým tě zeptal, jestli s tím OK, nebo jestli pojedeš, jo. Do tohle tě asi jako nikdo nenutil, nemůže někdo nutit, aby ses prostě jel jako k smrtelný nehodě, jo. Já jsem to bral z začátku jako dosti jako tu práci, že jsem na tím mával rukou, nějak mi to nevadilo, ale některé nehody byly fakt nepříjemné, kdy doteď jako na ně vzpomínám, že se mám jako podvědomí, no. Jako něco, co ti fakt jako skoro jako budí ze sna, jako, je určitě, já vím, že to bylo dítě, tak to ti samozřejmě každý řekne, každý policajt, hasič, tady ty jako složky ti to řeknou, že dítě to. A nejhorší bylo, že já o tom do poslední chvíle nevěděl. Já jsem odtahoval auto, samozřejmě věděl jsem, že tam někdo umřel, to jsem věděl, a nevěděl jsem kdo, kde, jak, samozřejmě takhle. A auto vevnitř bylo fakt strašně od krve, jako neskutečným způsobem. A když jsem začal tušit, že něco špatně, když jsem přelez jakoby vody s tím ručkou, začal natahovat tohle a koukám na zadní sedačky a tam byla vlastně dětská sedačka. A ta byla prostě jako v nehezkém stavu, hodně vohozelá, nepříjemně a takový ten plišáček od krve, víš, tohle, tak nebylo to příjemné. Ačkoliv teda já děti nemám, tak mě to vzalo. Nebylo mi z toho příjemně a v ten večer jsem opravdu, dalo by se, že se šel ožrat, no. Nebylo to příjemný. To rozumím, no. A poznal jsi to už další věc. Přijel si už udělal i ty hasiče, sanitáky, policajti, všechny to vzalo. To poznáš, že se jo.
Viděl jsem, že je něco špatně, už když jsem přijel a všichni byli se skleslí. Aha. Protože když to řeknu, jsou to profíci, tak tu práci berou, ale to dítě máme úplně každýho. Takže už jak jsem přijel, viděl ty skleslí hasiče, skleslí sanitáky, tak říkám, i tady bude něco jako nehezkýho. Aha, to je tvoje nejhorší jako zkušenost, teda, kde... Asi by se dalo říct to dítě, jo, to mě nejvíc vzalo. Samozřejmě každá smrtná nehoda pro mě byla jako nějakým stylem, že mě vzala, nebo jsem tam s těma lidma jako cítil, když to řeknu takhle. Ale málo kdy jsem se nějak odnášel domů, ale to dítě to bylo fakt nepříjemný a věř mi, že v ten den jsem váhal hodně nad tím, že mu řeknu, s tím seknu. Fakt. Samozřejmě znám desítky hotelovkářů, kteří třeba i smrtnou nehodu v životě nevezli. Nedostali se třeba k tomu, víš, nejeli. Jo. Já jsem si jich odvozil docela dost na to, že jako jsem byl mladý kluk, tak jsem to vozil dost často. Asi možná tím, že mi, když to řeknu, nevadilo. Bral jsem všechno, tím pádem, jako... ano, tím pádem mě k tomu posílali. Dneska, kdybych měl se třeba jako říct nějaký podmínky, kdy třeba chci jezdit, nejezdit, tak určitě bych řekl, že smrťáky už jezdit nebudu. Nechtěl už bych. Už jsem toho viděl jako, řeknu dost a nemám o to úplně zájem. Jak často to tak bylo jako? To je zase, no. No je to jasně, třeba rok nemusel být nic a pak si... Ale dalo by se říct, že v jednom měsíci jsem měl třeba 3 a pak třeba půl roku nic. Třeba. No, dalo by se říct, že hodně tam byly období jako smrťáků. Třeba léto, tak bohužel padali motorkáři. Léto motorkáři, to bylo takový prostě každodenní chleba, bych to nazval, jo. Opravdu. Hodně, neříkám, že po každý byli smrtelný, ale byl to každodenní chleba, motorkáři. V zimě zase, nevím, v zimě je třeba víc nehod. To je vlastně, teď můžu tak jako naznačit, že vlastně je to i hodně o sezóně, protože samozřejmě, když venku prší, je víc nehod. Když sněží, nějaký špatný počasí, je toho víc. V létě samozřejmě se každý... Když je extra hezky, tak samozřejmě všichni jezdí jak prasata, a spoustu jako aut. Závodníci, no. Dušičky, ne, to musí být highlight, vždycky ti důchodci, vole, za rok vytáhnou auto. Člověče, o dušičkách asi jezdíme jenom poruchy. Jo? Ale přesně jak říkáš ty důchodci. Děda vytáhne fáčkový, kterým 10 let nejel, no. Taky jsem vést, taky. Ale musím teda říct jednu věc, důchodci jsou strašně slušní lidi, co se týká odtahovky. V životě se mi nestalo, že by důchodce na mě nějak zvýšil hlas nebo něco takového. Nikdy. Ba naopak, musím mluvit hezkým, ve jsem jeden jako pár a taková babča s dědou strašně příjemný. Za prvý dovez se mi někam, já nevím, abych nekecal, třeba Praha, Liberec, taková destinace. Dovez se mi přímo k domu, složil jsem jim auto, nabídli mi oběd. Já samozřejmě jsem dělal jako slušně, říkám, ne, tohle, a babička, ne, to byste mě urazil, musíte se mnou dát oběd. Říkám, dobře, tak jsem si s nimi dal oběd. Měli tam dokonce nějaký doplatek, pamatuju si doteď, že tam bylo nějaký docela hezký dýško, nechali fakt jako pěkný dýško. Dokonce jsem dostal svačinu sebou na cestu a doteď mají někde uložené číslo a paní jako mluvila hrozně hezky, vy jste náš anděl, vy jste nás zachránil, já už jsem nevěděl, co budeme dělat. Stará škola, no, prostě ono možná dřív to taky nebyla taková samozřejmost a to a dneska jako ty služby fakt jsou. Jsou, no. A ti lidi si to jako umí vážit, no, to je fajn. Je pravda, že ty důchodci byli strašně slušní v tomhle. Taky můžeš asi narazit nějakého nerudného dětka, ale myslím, že obecně to je, hele, to je druhá věc. Lidi jsou spíš jako asi... Strašně rád bych ti řekl, jelikož samozřejmě je to práce s lidma, že jo? No, s lidma jsou tam, ale s lidma komunikuje s nima. Jasně. Strašně často jsem setkával právě s tím tvrzením, že třeba vy jste strašně příjemný, třeba tohle, mě minule vez a doslova tam padaly slova, Ježíš to byl debil, ten byl nepříjemný, on nadával, víš, jako... Hej, myslím si, že jako není nic horšího, než když se ti stane nehoda, nebo a ještě přijde nějaký auto a přijde ti protivnej. Jako. Jo, který říká, Ježíš, co se tady dělal, nebo... Jo. Začne třeba nějak ale soudit, nebo zní to blbě, ale zažil jsem to. Přijel jsem třeba k nehodě a tahal auto, přijel druhý frér a první co vystoupil a začal, Ježíš, to jsou kreténi. Tohle stát se může, jako myslím, že poslední, co je, jako je toho člověka nějak hodnotit. Jo. To je jako taky zase novinka, co jsem se tady dozvěděl, že vlastně ty odtahovkáři, když to řeknu blbě, tak jsou vnímáni, nebo já se tak vždycky vnímám, že to je prostě MPCčko, chápeš, jako dojde ti auto, naloží tě a jede, ale vlastně on je to člověk. A je strašně velký rozdíl, jaký je, jako pokud ty jsi vlastně empatický, tak ty lidem můžeš jako ten jako blbý zážitek od toho, že... Bo naopak příjemně dalo by se říct. Nebo jako, víš, že dobře, jsou zážitky a zážitky, někdy, když ti to skape, tak to není až taká katastrofa, otáhneš do 10 kiláků někam, tak ten člověk se z toho nehroutí. Ale taky pokud někde třeba má nějaký ťukanec nebo něco. Měl jsem třeba případy, kdy prostě Fran nejprve strašně hotový z toho, Ježíš, co budu dělat auto tohle. Dojíždíme k baráku a Fran zval na kafe a strašná sranda, sympatiák, pokecali jsme, zasmáli jsme se. Takže ty vlastně můžeš jim udělat vlastně tu první nějakou určitě. Takovou psychologickou, psychickou. Ale řekl bych, že klasicky dalo by se dát na první dojem.
už jenom když přijde ten otovkář, je slušný, profesionální, tak už na něj koukáš jinak, než když přijedeš a přesně to bude nějaký takový ten, víš, jouda. A třeba nepromluví, víš, dobré, víš, vystoupíš z toho auta, no co jste tady vyváděl, víš, no vůbec, ano, to je stává úplně se zlé, jako ty, když stává se noční to, můra, ty vole, jako no. Naopak znám doteď i desítek kluků, který jako strašní sympatiáci, mladí kluci, třeba jsou to zapálený, jo, berou to úplně jak nějaký poslání úplně, jo. To poslání, je to vlastně, jo. Dalo by se říct, no. Jo, protože tím že ti lidi vás potřebují a ty tu službu můžeš dát jako dobrou nebo špatnou, tak vlastně můžeš měnit jako ten svět, nebo... Hele, já jsem se třeba, když jsme u toho, já jsem se strašně snažil měnit tady ten stereotyp zažitých, kdy si ty lidi mysleli, že přesně otovkář nějaký ocas, co prostě přijede, ale naloží ti auto, když s tebou nepromluví, ještě je nepříjemný, jo, a takovýhle. Ba naopak, já jsem těm lidem vždycky strašně rád jako ukazoval, říkám, ale to není třeba jenom otovka, my jsme třeba jezdili i startovat třeba auta takovýhle. Aha. Ono v dnešní době už ta asistence obnáší strašně věcí. Jo. Třeba jenom píchlý kolo, hele, hodně často odtahy, chápu to, paní vzadu malé dítě píchla kolo, samozřejmě sama to třeba nemění. Nebyl ale potřeba třeba odtah, víš, byl by zbytečný, měl rezervu takovýhle, sama to neudělala. Přijel si prostě ty, vyměnil si rezervu, paní spokojená, nadšená a autem pokračoval dál. No, a ještě má jako příjemný zážitek v podstatě, když dojde smátý týpek, řekne, to nic není, prostě vymění to, no, stanou si horší věci a jede, tak vlastně jako z něčeho, co pro toho člověka může být třeba lehce traumatické, tak ty můžeš jako udělat vlastně normální věc. Nebo jo, jako, že... ale zažil jsem třeba i takový, jezdil jsem pak velkou otovku, kdy to byla ta velká kabina, takže já jsem byl schopný odvízt 5 lidí. Okay. Takže já jsem třeba bez celé rodiny a hele, pamatuju si doteď, měl jsem třeba zážitky, kdy normálně jsem stejně na pumpě a přišel táta, tady máte bagetu, tady synek, já jsem začal kouřit, tady máte cigarety, tady máte energetiák, tady tohle, bliky mě tak prostě hodný, brali to, jak kdybych s nima jel nějaký výlet, jo. Výlet do servisu. No. To je dobrý, no. Já, tohle fajn. Že vlastně i ta vaše, nebo myslím, můžu říct, nebo naše možná generace vlastně, která už není taková ta 90ková, taková na ten kšeft jako tvrdě, že asi to tak, já jsem tak vždycky vnímal, ty jsi mi v tom jako utvrdil, i když ty třeba můžeš být extrém, samozřejmě. Já jsem vždycky extrém. No, spoustu kluků své generace asi není třeba takhle jakože příjemných, upovídaných, jasný. Extrovertních, ale i tak mám taky pocit, nebo dělá to na mě ten dojem, že obecně v těch službách ve všem už ti lidi se to trochu jako mění, že už každý nehraje jenom sám na sebe a takže ti lidi právě, že se snaží spíš jako otvírat, jako aby to, co ví, jako sdílnější, empatičtější. Ale hlavně, víš, čím je třeba největší rozdíl? Já, když jsem třeba začínal jezdit, tak nebylo jako moc mladých řidičů, víš, jako otovkářů. K jakýkoliv nehodě a podobně jsem jezdíval, ale byly to takový ty starý mazáci, víš, už to fakt dneska je 30 let. No. A právě díky tomu tam, nechci být jako ošklivý, ale byly tam právě ty nepříjemný, už taky pardálové, víš, přijela, ježiš, paninko, vy jste to tady nabourala, jo. Přesně ono. No a pak dalo by se říct, že posledních pár let samozřejmě klasicky nastupuje jako nová generace a díky tomu tam jsou fakt mladí kluci, kteří přesně, jak jsme si říkali, už jsou to strašně zapálený, baví je to, dalo by se říct, že tou prací žijou, jo, jako. Právě, a mi přijde strašný rozdíl v tom, když to někdo dělá vyloženě jako na kšeft a že skoro jako musí, anebo už to prostě je fakt jako brutální rutina, už jako počítá roky do důchodu, než přijde mladý kluk, který to baví a tím pádem je empatický k těm lidem, nebo dokáže pomoct něco nad rámec. Jasný. Moje třeba každodenní ráno bylo takový, že jsem normálně fakt stál a ne, že byl nabranej, nebo se nějak netěšil. Já normálně jsem si říkal, tyjo, jak jsem zvědavý, co dneska povezu, ale byl jsem takový na buzle toho dne, víš, nikdy. Aha. Asi na rovinu jsem nikdy neměl, že by mě to třeba nebavilo, nebo že to nechci dělat a takovýhle. Tak ono to souvisí s vším, že jako člověk by obecně neměl dělat práci, jako která ho nebaví. Která nebaví, no. Hele, dalo by se říct, že tahle práce mě ve všem tak nějak naplňovala. Jak ty příjemný lidi, kdy prostě mi to zpříjemňovalo tu práci. Kdy máš dobrý pocit, že jsi jako pomohl. Přesně mě to utvrzalo v tom, že to chci dělat. Když jsem měl příjemný lidi, kteří přesně ti řekli, vy jste anděl, vy jste nás zachránil a byli příjemný, nabídli něco skvělý. Pak samozřejmě byly tady ty negativa, ty nepříjemný lidi, ale já byl splachovací, mávnu se nad tím rukou, říkám dobrý, neřeším, jedu dál. Aha. Zároveň, já nevím, líbila se mi samou sobě ta technika, veď děláš jako fakt s velkou technikou, jeřábem, prostě. Jsi nadšenec do toho, tak určitě. To baví, no. Druhá věc za mě takový ten neskutečný adrenalin, když ti přijde v jednu ráno odtah, ty tam vidíš, že prostě to nějaký velký boom, veď, tak tam jdeš takový jako zapálený, co tam bude teď, já nevím, všude, ale fakt jako prostě akci, přesně jako. Tak, jedeš tam a teď hasiči, policajti, ty tam i třeba i novináři kolikrát s kamerama na tebe. To znamená, že pokud vlastně ty jsi
třeba i nadšenec do nějaké, nevím, třeba někdo může být dobrovolný hasič nebo něco, že jo, a do té techniky a do toho všeho. Znám desítky dobrovolných hasičů, kteří dělají třeba po víkendech odtahovky. Ono to je hodně časté, že vlastně bude jezdit kamionem nebo odtahy, nebo to, protože mají vlastně už to Cčko, Ečko, že jo. Přesně tak a dalo by se říct, že vlastně mají tak nějakou zkušenosti s tím samotný, že jsou u toho každý den. No. Vlastně ono. Znamená, že vlastně velká kooperace i s těma hasičema a takhle, to bylo asi hodně časté, ne? Když se, bylo. Dejme tomu, já nevím, tak bylo auto úplně namotané nějak na strom, tak ty s tím asi nic neuděláš, ne? To musí nějak Člověče, řeknu to blbě, nechtěl bych nějak jako vůbec schazovat hasiče, ale ta odtahovka v dnešní době už jsou jako natolik profíci, že naopak, řeknu to blbě, ale nechci říct, že by si hasiči s tím neporadili. Ale třeba přijel maník z odtahovky, mělo to z toho stromu vymotanýho za 5 minut a hasiči by to tam mordovali třeba hodinu. Ale což je naopak dobře, jako ano. Já to beru nějak negativně. Já to beru vlastně tak, že proč by to oni ve finále měli umět, teď oni mají zachraňovat životy takovýhle. Já měl to hasiče a vlastně jsem myslel, že oni dělají všechno, jako, jo. Že oni loví popelnice z řeky, ty vole, jako jsou jak nějací mravenci. Ale jsou slušný, dám příklad, přijel jsem k odtahu a bylo auto na střeše a kluci na mě, my ti to obrátíme. A já říkám, ježiš ne, kluci, tak jsem toho tady já, ne, odtahovka, tohle, to nemusíte. Hele, byl natolik super, že řekli, pohle, my to obrátíme. Šel bylo to na kole, víš co. To je dobrý, no. Ale zároveň je jako fajn zjištění, že jim můžete ulevit. Jako. Ještě bych ti rád řekl, že díky těm hasičům zase není to myšleno ve zlým, ale přišel jsem k nehodám a ty tam stáli prostě 5 hasičů, koukají na mě, přijel mladý kluk, malá odtahovka, obyčejná, veď třeba jenom s tím navijákem, jako základní vybavení, to řeknu takhle. Auto tam úplně prostě omotaný někde, fakt jako nějaký velký boom. A teď samozřejmě takový to, ježiš, to nemůžeš odtáhnout, ježiš, to nedáš, to malý auto a takovýhle. Hele, uběhlo třeba 10 minut, já auto naložený a fréři. Ty vole, klopouk dolů jako kámo, dobrý jo, tohle. A měl za to jako know-how nějaké, jak to z toho jako vymotat. Měl jsem strašně tady těch tričků. Za pomocí jako nějakých jako lán. Jo, hele, máš různý kladky, lana, různý klíny a takovýhle věci. Sám o sobě ten naviják je fakt silný a takovýhle. Jo. Hele, a já ti řeknu takovou vsuvku, co mě se držela po celou tu dobu, co já jsem jezdil odtahovkou, tak ten jeden můj vlastně bývalý šéf, co mě de facto dalo by si říct Čecho naučil, tak měl jedno hezký moto a říkal vlastně, že nezná slovo nejde. Takže my, když jsme přijeli těm odtahům a doslova třeba ten hasič řekl, ježiš, to nemůžeš, to by se musel porazit strom a já mu vždycky řekl, já neznám slovo nejde, nazdar. 5 minut auto naložený. A fréři prostě koukali, nechápali, víš co. Ono je to možná založené taky na tom, že vy už jste ten poslední článek, po vás už to nikdo neudělá, takže vlastně kdybyste to neudělali vy, tak už je to jako v podstatě, takže vy musíte, no. Dalo by se říct, že musíme, ale já jenom bych rád řekl, že prostě jsou to fakt profíci a hlavně děláš to každý den. Zažil jsem třeba hasiče, který takhle auto na střeše zažijou jednou za půl roku, zatímco já k tomu jezdil třeba obden, víš? Tak oni mají zase 1000. Ano, oni mají požáry takovýhle, zatímco já u tohle nikdy nebyl. Na tohle, no. Přesně tak. Kdy třeba jsi jako takhle vnitřně nejvíc pobrečel nad tím, že třeba viděl jsi rozsekané, já nevím, nějaké třeba jako luxusní, jaký sporták, kdy ti to jako zlomilo to tvoje chlapské jako srdíčko třeba, nebo něco takového. Ale to taky často? Jako jsem milovník aut, to určitě. Bylo tam pár kousků, kdy jsem skoro zatlačil Suzu, říkám, tyjo, tak to je mě fakt jako jo, to neříkám. Ale asi jsem to až takhle nikdy neprožíval. No, tak jako furt je to práce. V tu chvíli ano, byla to práce, tohle. Asi jsem to nějak takhle neřešil. Ba naopak musím říct, nechci, aby to vypadalo, že jsem škodolivej, ale byli tam takový ty aroganti na tom místě, kdy prostě frajer už od začátku arrogantní, začal takový to, s odtávkou debil a takhle se k tobě třeba ušoval od začátku. A měl nějaký drahý fakt hezky rozčípej auto, tak věř mi, že každý si řekne, dobře ti tak. Jo, asi jo, že. Ty to jako říct nemůžeš, ale asi. Samozřejmě, jemu to neřekneš, ale v hlavě si mu říkáš, vůbec mě to nemrzí, protože jsi prostě arrogant. Karma tě doběhla. Jo. Jaké třeba úplně nejdražší auto, nebo něco, co si otoval, máš něco takhle v hlavě? Hele, vím, že jsme různý Ferrari, takovýhle jako super sporty vozili. Pro mě asi nejdražší auto byly různý takový ty veteráni. Právě kdy to byly třeba poslední kusy v Evropě a takovýhle. Ve jsem to hodně, to jsem vozíval třeba i pod plachtou, víš, jakože třeba ty lidi to chtěli mít jako inkognito, víš. Zažíval jsem hodně motorek, kdy motorky byly veteráni. Jsem dvez třeba pána, který měl nějakýho Harley a byl to asi 1920 rok, opravdu jeden fakt, nechci docela kecat ten rok, abych to nepoplet, jo, ale jeden z prvních Harleyů a opravdu byl jediný dochovaný tohohle druhu. Samozřejmě jenom porucha, víš, takže o nic nešlo, naložili jsme to, odvezli jsme to a dokonce se pán po cestě rozpovídal, byl odněkať od Českých Budějovic a měl své muzeum soukromí s Harleyma. Takže také starodávní motorky a tohle samozřejmě mám doteď někde fotku, když na tom sedím, víš, to jen tak denně nezažiješ.
Že se něco dozvíš vlastně a potkáš zajímavé lidi. No? Jo. Zajímaví lidi, to jenom teď, když jsme to nakousli, vím, že jsem o tom taky chtěl mluvit. Dalo by se říct, že jsme vozili ne že celebrity, ale víš, jako známí lidi. OK, zajímavé téma. Vozili se. Můj třeba strašně příjemný zážitek byl tenkrát, mám rád bojové sporty, takže MMA fighter, ten, jako tam je Monster Kníže. Jasně. Se říká. Jasně, Kníže legenda. Jasně. Strašný sympatiák, neskutečný. Okay. Nejprve, když jsem k němu přijel, to byla docela i komická, jo, ale já jsem k němu přijel a ona mě, no já tam tady mi to chcípala tohle a teď já mu říkám, no ale vám to stojí ve dvoře, já se od toho dvora s tou otávkou nevejdu a teď prostě proti tobě stojí fakt gorilka, kdy prostě jeho ramena se neveže do futer. A teď on úplně zahlásil něco, jak nebo táhneš? A teď já v tu chvíli, ne, dobrý, víš co, já udělám cokoliv, abych to odtáhl. Opravdu šel z něj fakt jako respekt. Ale strašně sympatiák. Přišel a první co říká, no nic, tak já ti to pomůžu odtáhnout, pojď. Jsme to vytáhli, jsme otlačili ven do ulice, tam jsme to naložili. Pojď se mnou kecal, příjemný, nakonec jsem tak jako požádal o fotku, tak neměl problém. Mám s tím fotku. A tenkrát mi nabít i nějaký jako lístky do toho, má na OKTAGON jako do outučka. Já teda sice nešel práce, víš, bylo toho hodně, takže... Ale ten byl strašně příjemný. Potom jako kluci od nás, vím, že vozili různý známí lidi, různý moderátory, víš, já nevím, zpěváky. Nevyhýbá nikomu, no. Určitě, samozřejmě. Je pravda, že jako konec koncům potom, když se ti stane nějaká ta nehoda, tak je úplně jedno, kdo seš, že jo. Jako, to je pravda. Stejně vás potřebují. To je pravda, no. Ale řeknu to blbě, u takových lidí se opravdu snažil neudělat jedinou chybičku. Jo. Co si budeme, já nevím, když tady v Radově někde škrtneš nárazník, nějak se s ním domluvíš, nebo se to víš nějak vyřeší, OK, ale když to uděláš nějakému tady fakt celebritce. Člověk podvědomě jako uvažuje na tím trochu. Jo. Určitě u takových odtahů se snažil opravdu totálně co nejvíc profesionálně, abys nevypadal jak nějaký prostě odsaz. No. Další jenom tak známá osobnost, kterou jsem vést, to je zrovna shodou náhod strašně vtipný, když se tady bavíme o odtahovkách a já zmíním jeho jméno, tak je právě Mike Pán. Aha. Já nevím, jestli furt je Mike Oganesian, nebo už je to jenom Pán, já už se v těch jeho jménech nevyznám. To nějak změnil, myslím dokonce. Každopádně bylo hrozně komický, že já už v té době jsem koukal na ty jeho boje s těma odtahovkama v Praze. Okay. Jak tam proti ním táhnul to jeho ražení, to byla hrozná jako prdel z mé strany. Každopádně... To jsou ti vychcaní, ale odtahovka. Ano, dalo by se říct, no. Jo, párka tam měli takový slušný, kdy mi to bylo až líto, ale ba naopak většinou se zaměřoval na tyhle jako debily, no. Jo. Ale on jde docela padni komu padni, no. Člověče jede, no. Ale teda na tom internetu samozřejmě působí arrogantně. On to tak i měl to arrogantního tohle, je arrogant. Ale musím říct, že jsem ho vést, tak byl strašně příjemný. Aha. Naopak byl strašně slušný, co mu vykal, bavil se mnou strašně slušně, na konci teda jsem požádal fotkovej tohle, ale musím říct, že byl naprosto slušný a ve finále se tak trošku rozpovídal i o tom jako jeho podnikání a ve finále by se dalo říct, že prostě trefil něco, co tady ještě někdo nedělá, no. Určitě. A určitě mu nikdo nemůže vzít jeho znalosti, on v těch, neříkám, že byl nějaký ultraprávník nebo něco takového, ale rozhodně ví moc dobře, co kde, jo, a co ne. Pohybuje se v tom, jasně. Má v tom zkušenosti, no. Je to shodou okolností, že fakt tento rok seš druhý můj host úplně z jiného jako ranku, který má nějakou osobní zkušenost s tímto člověkem, s Mikem. Vlastně první to byl ten policista, který měl na nějaké CPZC. Ale taky mám dobře říkal, že byl slušný, viď? Úplně to stejné. Říkal, jo, že ale já to říkám jako furt, vzdělaný, dělají to prostě, je to internetová show prostě. Jasně. Hele, nic, co je na internetu, není tak přesně, jak to vypadá. A koho by lákali obyčejný videa, kde on by tam jen tak chodil, ale když tam víš po nich řve a tohle, je to prostě sranda, no. Ale jinak jenom bych rád řekl, že nějakou jako úplně za ním nestojí nebo něco takového, jo, aby si někdo nemyslel, že ho nějak schvaluju. Mám na to takový svůj názor. Ale má svoje, jako, ale jsou věci, kdy je ti extrémně sympatický, jak tam naháněl ty dezoláty v tom stánku. Tak jako souhlasím, že něco fakt pecka, za mě pecka. Někdy, když šikanoval nějakého obecního policistu, který vypadal, že neumí do 5 napočítat, tak toho mě bylo až líto, jako, že to souhlasím. Jako přehnané. Souhlasím. Ale jak říkám, on jde padni komu padni a neděláme si ty rozdíly, no, takže to tak přesně tak. Ale určitě, jako každý komu je to trochu jasně, mě od začátku bylo jasné, že on dělá prostě cílenou kontroverzi a mě já jsem se nikdy na něm nepohoršoval ani v těch nejhorších jako případech, kdy pelí, jako mu nemohli dojít na jméno a přáli mu jako to vězení a všechno možné, víš, něco jako se mnou to nehlo. Se mnou taky ne. Já jsem byl jako neutrální v tom, ale byly dny, kdy jsem viděl nějakého video, narovil jsem si řekl, ježiš, to je hrozný, vypnul jsem to, naopak byly videa, kde jsem se fakt nasmál, říkám, jo, pecka. A někdy fakt jako boje za správnou věc, víš, že? Pravda. Někdy opravdu bojuje to, co má. Ne, někdy často vlastně. Jako. OK.
No vlastně, abych jak nějak začal, kde ten příběh. V podstatě, začal jsem jezdit na Vltavovce, byl jsem ještě jako nováček, mladý klučina, zapálený. Do toho nastoupil druhý mladý kluk, strašně rychle jsme se stali prostě kamarádi, samozřejmě doteď jsme hodně dobrý kamarádi. Navzájem jsme různě jezdili spolu, pomáhali si všechno a dalo by si, že jsme se učili navzájem, víš, jako takový to. No a vlastně já jsem pak na té Vltavovce prostě skončil, chtěl jsem se to zkusit někam jinam, nebo lákalo mě jako jiný vozidla a takovýhle. Takže já odešel, on tam teda ještě byl, ale bavili jsme se samozřejmě dál. Pamatuju si, že v to ráno jsme spolu normálně telefonovali. Byli jsme teda oba dva docela už jako utahaný, prostě šichta fakt jako náročná, jo. A on mi říkal něco ve stylu, že odveze poslední odtah, půjde si lehnout a zavoláme třeba ráno, že tohle. Říkám, jo, dobrý kámo, čau, rozloučili jsme se. Voláme za další 20 minut, tak si říkám, ty vole, to asi zase nespí, viď, tohle. Kecáme a on, že jede pro fakt poslední odtah, že teda ještě jako řekl, že pojede, ale že potom fakt půjde spát. Vzal ještě jeden navíc. Vzal ještě fakt jeden. A já už jsem věděl, že už je fakt jako hodně kantár, už mi pomalu spal po telefonu, by se dalo říct. Počkej, vy jste jako fakt hodně přetahovali, že vy jste tam měli karty nebo kolečka nebo něco, nebo jste s tím jako čachrovali? No. Já nevím, jestli o tom chci jako, nevím, říkám, ne, tak, přímo je to ten případ, ale... Ne tak čachrovali, ale řeknu to asi tak, že... Víš, když je někde potřeba a třeba na té dálnici, tak dá si celkem o čas a já si neumím představit, řekneš ještě 30 minut pauza. Ne, hele, jakoby odtahovka je od toho nějakým stylem osvobozená, od těch pauz. Okay. Je to v podstatě jako kdyby zase hasiči třeba taky nejezdí na karty, že jo, nemůžou říct. Právě, no. Nemůžu říct požáru, sorry, já jdu dělat pauzu, to nejde. No, jasně, no. My měli jakoby to samý, ale samozřejmě různý ty šichty, střídáš se takovýhle jako nikdy nemůžeš jít úplně. Asi bych úplně kecal, kdybych řekl, že jsem si párkrát také nesáhl na dno, kdy už jsem fakt si řekl, to ještě dojedu, nebo za chvilku už budu doma a už jsem fakt jako mlel z posledního. Že to na ten tvém uvážení vlastně. Ano, jo, to bych rád řekl, že to je opravdu o každém, v podstatě nikdo tě nenutí. Když řekneš nepojedeš, nejedeš. Ale tím, že ještě řekl to takový to jo, tak já ten poslední ještě jako otočím a pak si budu lehnout. Samozřejmě, bohužel, no, tak stalo se. Řekli jsme si něco, jo, dobrý kámo, tak hlavně mi prosím tě zavolej, jestli si jako pořádku dojel, víš, nebo tohle. No a uběhlo další třeba 20 minut, volá mi kamarád z jiný odtahovky a říká něco jenom jako, tyjo, hele kámo, koukal si, teď to je někde ve zprávách fakt jako nějaká velká nehoda, odtahovka zalítla pod kamion a je to někde na D1. Říkám, tyjo, vůbec nevím, jako pokračoval jsem dát odtahu, nějak jsem tomu jako nevěnoval pozornost. No, samozřejmě mi to nedalo, bylo už mi divný, i že uběhlo třeba 50 minut toho posledního hovoru a ten kamarád mi furt nevolal, tak bylo mi to takový trošku divný. A v té době jsme měli takovou mezi sebou jako kamarádama aplikaci, kdy jsme si sdíleli jako polohu. No a shodou náhod v tom místě té nehody jsem viděl tu jeho poslední polohu a bylo tam třeba aktivní před 50 minutama. Ty v tu chvíli opravdu píchlo srdce, fakt jako říkám, ty vole, doufám, že to... Ještě jsem furt nebyl, víš, tak ještě říkám, třeba ještě to nějak jenom seklo, dobrý, tohle. Zkouším mu volat a první, co samozřejmě volal z telefonu, tak jako volaný účastník není dostupný. To už fakt jako, ačkoliv na rovinu nebrečím, tak jsem fakt jako slzy spustili. Už jsem viděl, že fakt jako... Ti to dojde, že všechno. Dojde ti to. Nechceš, ale dojde. Abych se ještě v tom jako utvrdil, tak jsem si zavolal ještě pár takhle lidem, kdy ten jeden člověk mi to fakt jako potvrdil, hele jo, fakt je to on, sorry, je to on, no. Že nejhorší, že ty si třeba přes celou Prahu někde lítáš tohle, ve finále ani nemáš mu jak pomoct, víš, nebo něco takového, ty co tam budeš dělat, prostě už tam vyprostuje hasiči tohle. Bohužel ta nehoda, doteď jsme se vlastně oba dva spolu shodli, že vlastně ta příčina toho bylo fakt jako, jak kdyby mikrospánek, fakt to vyčerpání, jel už prostě moc. Aha. Mimochodem, rád jako chtěla bych řekl jako, že když už fakt jako cítíte, že je to fakt jako konec, že fakt jako už nemůžete, už usínáte takovýhle, fakt jako zastavte, víš co. Kdekoliv, že? Kdekoliv. No, I kdybys měl na blbých 5 minut zase na pumpě, dát si tam já nevím kafe, i malýho šlofíka. Hele, samozřejmě vrátím se k příběhu, ale jenom bych rád řekl, že třeba strašně tady těch smrtelných nehod vznikalo strašně blízko bydlišť jako těch lidí. To se říká, ne? Ty lidi už to měli třeba 3 minuty od baráku a trefili strom. 1000 kilometrů a prostě rozstřelili. Poslední zatáčka, třeba poslední strom byly 300 metrů od baráku a mrtví. Jako zní to fakt blbě, ale to je přesně na rovinu. Sypal bych si sám popel na hlavu, kdybych řekl, že jsem to taky tak neměl. Několikrát jsem měl, že jsem byl už kilometr od baráku, říkám, to už dojedu a v té mojí ulici jsem pomalu nezaparkoval, jak už jsem byl jako vyčerpaný. Jo, jako. Je to tak, no. Ono asi ten mozek nějak funguje, že už začíná jako právě tím, čím v té komfortní zóně nebo něco přestane dost stražitý, nebo nevím, jak to. Já bych řekl, že spíše to ukáže takový to, že když už jsem dal třeba ty 4-5 hodin, tak těch 10 minut už zvládnu. Jasně. A jdeš přes ten závit. Bohužel.
No, každopádně, jenom bych ještě řekl mikrospánek přes den i v noci, jo. Jel jsem k několika nehodám, kdy mikrospánek v noci, přes den, normálně. Mikrospánek přes den, no. Opravdu, po třeba, já nevím, 11 hodin do polko, pán dostal mikrospánek. Jako může být, že? Může být, určitě. Nespíš, nebo něco. Dobrá, abych se teda vrátil k té nehodě, tak vlastně nejhorší pro mě bylo to, že první 2 dny o něm v podstatě nikdo nic nevěděl. Ještě se ani nevědělo, jestli tu nehodu přežil. Protože nikde to nebylo v žádných novinkách, nic takového. Přistával tam na té dálnici vrtulník, bylo to fakt hodně špatný. A ten můj kamarád vlastně přišel o obě nohy, jo. Má prostě protézy nebo vozejk a takovýhle. Takže na místě přišel o nohy, vyprostěvali ho tam přes hodinu, byl fakt tak jako neskutečně zaklíněný, nebylo to hezký. Jaké měl auto, nějaký, to bylo jako nákladák, normální nákladák, prostě odtahovka a narval to prostě pod kamion, takže jo, jenom pod stojící kamion, jo. Tam byla nějaká, asi si zažil, takový tak dojíždíš a najednou kolona, víš, nebo něco. Jasně. Asi ten mikrospánek už to prostě asi nedobrzdil, takže to napadlo prostě pod kamion. Ale nějakého autopilota jo. Shodou náhod je teda štěstí, že nevez samozřejmě žádného zákazníka, nic takového. A zároveň štěstí, že nevezl v tu chvíli žádný to auto. Protože kdyby měl na sobě ještě to auto, tak si vím, že by při tom nárazu by to auto asi ještě namršilo víc do té kabiny, takže to by byl asi na místě prostě bohužel mrtvej. Ale strašně věř, že ten kluk bojovník úplně neskutečný. Už je to vlastně přes zhruba 4 roky, co se ta nehoda stala. Teď má prostě protézy, normálně už i jezdí autem, normálně má udělaný jako překopaný na automat takovýhle. Dokonce byste mu nevěřil, ale jezdí i zpátky kamionem. Samozřejmě má to určitý, musíš nějaký přeškolení a takovýhle, aby se jakože to může dál ovládat. A dalo by se říct, ten kluk se prostě vrátil do života, teď si toho fakt jako váží a nevěřil bys tomu na to, že prostě bez nohou prošel se takovýmhle jako životní etapou, tak ten kluk je neustále prostě usmívavý, plný života, srandista. Ještě bych jenom rád, že taky je to bývalý dobrovolný hasič. To je další asi věc, to jsou srdcaři, prostě tady ty lidi. Jasně, to jsou lidi sami o sobě, no. Takové prostě, takže... No a nejhorší teda, bych jenom tak jako řekl, tak je ta nevědomost, že nevíš prostě v tu chvíli. Stalo se to a my opravdu dobrý 2 dny nevěděli, jestli žije nebo nežije. Pak se ti ozval? Neozval, on byl asi 2 měsíce, no ne, bych přeháněl, 1,5 měsíce byl v komatu. Dokonce, opravdu, protože bylo tam i poškození mozku v tu chvíli. Co bylo asi nejsmutnější, že tenkrát ten doktor jako říkal, že nedokáže zaručit, aby se neprobral jako nějakým stavem postižený. To bylo pro nás asi nejhorší, jsme nevěděli. On vlastně přes měsíc byl v komatu a nikdo nevěděl, když se jako probere, jestli bude nebo nebude jako, jak to mám říct? Fungovat. Nikdo nevěděl, jestli se nezastaví na úrovni nějakého dítěte a podobně, víš co, bohužel. Naštěstí teda musím říct, že moje první setkání, třeba když jsem za ním přišel ty nemocnice, on se probral a všechno, tak na rovinu já tam byl zhruba den potom, co probral a měl povolenou návštěvu. Teda musím říct, že jsem si tam tu návštěvu trošku protlačil, no to nebylo jen tak jednoduchý se ty nemocnice dostat. Každopádně přišel jsem tam a od něj nepoznal. To bylo další jako fakt tvrdý jako naražení, kdy prostě já mu řekl, kdo jsem, co se stalo, nebo takovýhle, on absolutně nevěděl. Pak teda po nějaký hodině, jsem tam u něj seděl, tak začal tak trošku chápat, kdo jsem, nebo tohle, ale furt to nebylo takový to jako kamarádský, spíš to bylo takový jako poznávání, bych to nazval. Další věc, co pro mě byla úplně neskutečně zarážející, v tom, jak byl v tom komatu, tak hodně lidí říká, že máš něco, jako kdyby si byl ve snu prostě. A jeho sen byl takovej, že už i že neměl se ty nohy, byl bez nohou, tak mi vyprávěl úplně barvitě příhodu, že večer s kamarádem a z té hasičské jednotky byli u nějakého požáru, on řídil a takovýhle. Ten člověk je prostě v takovém nějakým jako, takový asi stres nebo takovýhle, že prostě podvědomě si vůbec neuvědomil tu nehodu a bral to, jak kdyby prostě normální den, jako. To mě dál, víš, jako docela vzalo, protože já přijel, čekal jsem, jak to mám říct, víš, se s tím nějak nebudeme srovnat nebo tohle a ono v tu chvíli, ba naopak, první třeba co mi řekl, no ježiš, no tak nemám nohy, no, tak si udělaj protézy a tohle. Jako fakt bojovník nebo tohle, ale v tu chvíli tě to strašně jako... Jo, tebe samotná na to hitne, že jo? Strašně. Je to asi nějaká jako reakce taky toho mozku na tu kritickou situaci, určitě, co má každý asi nějak jinak, někdo se třeba úplně poskládá, někdo právě na to reaguje takhle až podivně z lehkostí. A jako. Jenom bych ještě rád dodal k té celé nehodě, že vlastně už jim jednou vlastně vydech, když ho vyprošťovali, nahodili ho zpátky a po druhém vydech ve vrtulníku. A zase ho nahodili. Takže on vlastně, dalo by se říct, 3krát přežil svoji smrt, protože první byla ta nehoda, tu samotnou přežil. Typek jak kočka z životu. Opravdu jako, a vlastně jsem ti poslal tu fotku, viděl jsi, jak to vypadalo.
Normálně by si podle té fotky až nevěřil, že tohle mohl někdo přežít. To si nemyslíš, že z toho někoho dostaneš, jako no. Sice bez nohou, ale jakože kdo to přežil. Zase další jako respekt těm složkám, co tady fungují a všechno, jo. Protože byť to třeba ještě 30 roků zpátky, tak je hotovo, nebo 50, to, ano, nebo ano. takhle, jako fakt jako všechno. Věřím tomu, že opravdu, no, stát co před 100 lety, tak nemají tam co zachraňovat, až to řeknu blbě, no. Ještě jak jenom pro úplnost tam někomu jinému si nic nestalo? Ne. Což zase... Chtěl jsem říct naštěstí, ale ono to spíš neštěstí, tak jenom teda jemu, no. Pro ně ale asi dobré, protože jasně nohy tohle, ale s vědomím toho, že třeba někomu blížil, to je hele druhá věc. To by mu vadilo asi určitě, víc než ty nohy, že? Určitě. Takže tohle to je... Jsme jako celkově rádi, samozřejmě se nestalo ještě někomu jinému, třeba strašně průšvih byl třeba i nějakého toho zákazníka, věděl si, že bys vlastně někoho připravil o život tvojí vinou, když víš takový to, No, ani nedomýšlet. Jako, nedomýšlet, musím říct, že tak, dopadlo to takhle, no. A asi díky bohu za to, tak zdravíme kamaráda. A respekt, srdcař. Takže vrací se do, jako, asi nebudu moc jezdit do tak, že tam musíš být asi nějaký funkční, nějak zdatně fyzicky, ale třeba jezdit jako kamionem nějaké cesty, kde tě naloží, složí, tak to jako může dělat jako práci. Může. Opravdu, jelikož tím, že vlastně je oficiálně máme v autoškole jako přeskoušený, ty mu to normálně dali ten štempel, že prostě jezdit může, že vlastně v pořádku to ovládá. Strašně super, jako. Tak na to konto jakoby jezdí, no. Pro toho člověka je to hrozně důležité, jo. Ty nechceš být prostě ten... Ale teda musím říct, že klasický kamionák, já nevím, odjedeš si svíjet, tohle je opravdu po něm vidět, že to řízí nebo toho vysiluje. Je jako, dělá si víc pauzy a takovýhle, samozřejmě, ale zase dělá něco, co prostě miluje, no. Má to rád, chtěl ty velký auta a tohle, takže dalo by se říct, že se vrátil do toho, co chtěl dělat nebo takhle. No. Jediný, co na rovinu mrzí, jsou ty hasiče, no. Prostě on byl tenkrát, víš, chtěl hasičům doslova chtěl pak jít jako k profíkům a tímhle jsem mu prostě bohužel zavřel dveře, no. Ale zase mohlo to dopadnout ještě hůř. Jasně, určitě. A nebo se tam mohlo dostat a mohlo se stát něco horšího. Nikdo neví, jak je to napsané prostě, no, musí se to brát tak, jak to je. Souhlasím. A je strašně dobře, že to bude takhle a vrátil se do toho a nepoložilo to a není nějaký zapšklý doma zavřený člověk, který jenom už bude nadávat na všechno a je to velká inspirace, jako i pro mě to je jako velký respekt. To je jako přesně tak, přesně tak. Tak aby jsme nebyli jenom nějakých jako negativních věcí a to máš ještě třeba vyloženě jako vtipné historky, komické záležitosti, kterých jsi byl svědkem. Hele, mám naštěstí ty komický spíš převládají než ty negativní. Okay. Myslím, že jsem se spíš víc nasmál, než jako zlobil. Aha. Hele, třeba sranda byla strašně v jednom odtahu, volám prostě pánovi, říkám zdravíčko, co s tím autem je a tohle a on mi říká, hele, jenom jsem píchnul gumu, jako nic velkýho. Říkám, jo, dobrý. Sednu do otávky, byla teda jako fakt noc, jo. Bylo to mezi nějakými vesničkama. Teď já projedu a najednou telefon. No vy jste projel kolem mě? Říkám, ty ať jsem nic neviděl, víš, já jsem tam krokem, nikoho jsem neviděl, tak mu volám, říkám, dobrý, já se teda vracím. A najednou frér vylez z lesíka. Říkám, jaj, tak to se mi nelíbí, víš, to je něco špatně, proč nevidím někde to auto, říkám, tak to bude nějaká jobovka. Frér vylez a říká, no hele, radši se pojďte na to podívat. Říkám, dobrý, mimochodem jsem tam jel jenom kvůli gumě, jo, píchlý. Okay. Jdeme, já nevím, kousek takovým jako lesíčkem a najednou tam vidím suverénně auto na střeše. Já prostě zaražený, fakt jsem třeba minutu ani nemluvil, koukám na to a říkám, ty co jste mi říkal, že jste mu píchnul gumu. A frajer mi úplně takovým jako chladným hlasem řekl jenom, tím to začalo. Auto na střeše, víš co. Píchnul gumu a zajel to někde někam do lesa. A ještě, aby toho nebylo málo, tak já už to teda převrátil na kola, odvez to. A říkám mu, kam s tím jedeme? A frajer mi říká, vidíte tamhle na konci ten barák? Říkám, no, to je asi tak 100 metrů, tak tam. Říkám, dobře. Dojeli jsme tam, složím mu to auto a ještě úplně jako taková fakt jako třešnička. Hele, co myslíte, to asi vyklepu, ne? Tyhle auto opravdu kabrio, víš, složen, střecha nebyla, frér. Já na takového šikového klempíře mi to vyklepe. Říkám, jo, tak hodně štěstí, mějte se na sklad. A to je aspoň životní optimista, ty vole, píchlu gumu. Ty vole, no, potom jsem měl třeba úsměvný, jednou pamatuju, že v Praze ujížděl policajtům normálně nějaký prostě, já nevím, jestli zdrogovaný nebo něco takového. Přeskočil dokonce tramvajáky, zapích to někam na chodníku. Okay. A neuvěříš, co udělal. Fred normálně zabrzdil, dal kvalt, ručku a to auto ještě zamknul a utek s klíčema do metra. A teď já tam přijel, měl jsem to klasický auto a říkám Fredům, hele, jako kde jsou klíčky od toho? No, on nás s tím Fred jako zdrhnul. Teď já zase, víš, co tam říkám, ty co ty s tím mám dělat, že to nemá klíče? Říkám, no dobrý, no. Jako odvez jsem to neříkám, ale zase další opka. Jak jsi to naložil, jako normálně, že nasmykal prostě. Ale na tohle se používají, řeknu to teda trošku jako profesionálním výrazem, tak tam se dá taky kluzný klíny, okay. Co jsou taky jako kdyby jako speciálního plastíku, tak no v podstatě si řeknu klín, vypšakepáš klín,
ty to vlastně nakopeš pod to kolo a ono se to klouže po něm. A na tom už to jezdí. Ano. Takže když to má zaseklé kola, ano, prostě co přesně tak. to můžeš... Dáš to pod to a ono se to potom jako klouže. Jo, proto jsem říkal ten kluznej. Jo. Na to tím navijákem. Ano, samozřejmě druhá varianta byla v tu auto, přijet s auto s rukou, zvedlo by to tím jeřábem, ale hele, víš co, to je druhá věc. Strašně u tohle bylo vtipný, že strašně lidí třeba kvůli jenom píchlý gumě volá auto s rukou, který tam v tu chvíli je úplně zbytečný. No jasně. Jako, za jiné peníze, že jo? Je, samozřejmě. A nejhorší je pak ty lidi jsou schopni s tebou hádat. No tak jste neměli s rukou, říkám, ale vy jste chtěli tu ruku, tak jako, co mám s váma teď tady dělat? Takže hodně lidí prostě, no a v tu chvíli mám dojem, že nějak auto s rukou nebylo, tak prostě zavolali, hele, zkus to odtáhnout, říkám, jo, já to jako odtáhnu. Pak mám teda ještě, vím, že teď trošku omylem přeskočím od úsměvného, ale můj takový rekord, opravdu můj rekord na Vltavce, kdy si myslím, že jsem si, dalo by se říct, získával takový jméno, víš, nebo jako podvědomí těch ostatních třeba kluků, že jsem jako šikovnej, tak to byl jsem fakt totální nováček a volal mi šéf v noci, že auto někde v poli, že silo z dálnice a někde v poli. Teda byla to smrtelná nehoda mimochodem, takže, ale teda musím uznat, nechci jako to, aby to znělo nějak hnusně, ale nebylo tam nic ošklivého na tom místě nebo takhle, takže prostě pro mě klasický odtah, jo. Nic jsem tam jako neviděl špatného. Protože prostě pán bohužel vylít z auta, takže pro mě jako víš... Auto čistý. Jo. Ano, auto čistý, samozřejmě zdemolovaný neskutečně, ale čistý, když řeknu takhle ošklivě. Jo, proto by asi bylo nepříjemné, když ty do toho šel, já nevím, odbrzdit ručku. Jo, všechno od krve a no, bohužel, no. Stávalo se. Pak to samozřejmě i nehezky voní. No, to je další věc. Jako, no. To je druhá věc, no. Dalo by se říct, já to řeknu ošklivě, ale jako podle toho čuchu se dalo říct, že tam prostě fakt neumřel. Jsem takový mrtvolný zápach, no. Má to takovou specifickou, jako, ne že vůni, smrad. Specifický, opravdu. A takový třeba, víš, ty policajti a sečatele, ty už to mají fakt v čuchu. Když někam také jdou třeba do toho bytu, otvírají byt, už podle toho zápachu vědí. To poznáš na chodbě už, jo. Tak tohle to samý boj s tou odtávkou. Neříkám, že třeba hned v tu chvíli až tak ne, ale třeba to auto, když pak týden, dva se válí na tom place, víš, a čeká se, co s tím bude dál, tak cítíš to prostě, bohužel. No a k tomu zpátky, k tomu odtahu, tak to auto mělo být, ty ti nekecal snad 30, 40, možná 50 metrů v poli zahozený. Ta pojišťovna, ty policajti a tohle oslovili prostě, já nevím, 10 odtahovek, všichni jim to odmítli. Prostě všichni jim řekli, to blázně, aby jsme vám tahali někde 50 metrů, auto spoleté na jeřáb a takový ty, víš, tohle. A šéf na mě úplně strašně pamatuju, že mě jako pozbudil, říká, ty to dáš, ne, co ty na to? A já fakt jsem chtěl jako vytřít srák, říkám, ty vole, jdu tam. Hele, dojel jsem tam. Poprvé v životě, co měl jsem naviják zhruba 25 metrů dílku. Já vymotal celý. A ještě jsem si navazoval 3 desetimetrový kurty. Okay. Abych to přitáhl jako z dálnice. A normálně jsi to jako přitáhl na silnici? Přitáhl, teda musím říct, že jsem tam strávil asi 2,5 hodiny s tím odtahem. Fakt. A ještě, aby to nebylo málo. Pršelo, byla mlha, měl jsem po kolena nohy od bláta, protože to bylo v poli, že jo, mokrým tohle. Právě, nepříjemný, teď to auto, jak bylo navalený od toho bahna, tak to ani nechtělo ty naviják vůbec zabrat, jo. Mi to normálně pomalu stahoval tu moji odtahovku zpátky do toho pole, říkám, ty vole, no. Hele, poradil jsem s tím, naložil jsem to a musím říct, že to byl takový můj asi jako největší rekord. Jo, nejsložitější. Jako nebo on nebyl tak nejsložitější, spíš byl v tom, že v té improvizaci, víš, že už tam vlastně nebylo jako čím víc si pomoct, tak jsem si pomohl těma kurtama a jako odtáhl jsem to. To je právě asi o tom přístupu, že někdo dojde, podívá se, že to je neřáb, hotovo. Hele, ale ono stačilo navázat. Je to tak, a proto bych to ještě já zakončil, že jsem strašně rád, že vlastně ten, kdo mě zaučil, tak byl fakt stará škola. Týpek, který to prostě mrskal přes těch 20 let a jezdili jsme autem, co ruku mělo a on mě doteď učil, mi říká, ruka, to je pro blbce, já ti ukážu, jak se to prostě táhá bez. A různý prkínka, kladky, navijáky. Jako opravdu mě naučil neskutečně jako ty vědomosti ohledně tohohle. A bylo třeba vtipný, si přijel i k odtahu, kde byl třeba zabržděný automat, ty jsou odbrzdil jako do neutrálu a Fred na tebe kouká a říká, to se jako dá, jo. Říkám, no co mám dělat, musím, jako víš co. Nemám auto s rukou, přijel jsem třeba malým autem a i tak jsem se jako poradil. Takže ty odtahovkáři jsou dneska jako tak šikovný. Některý nechci samozřejmě, nechci to vezmět hnusně, ale bohužel je tady můžu ještě k tomu trošku dokončit to téma. No, určitě. Hele, strašně bych rád řekl, že mě mrzí, že jsem se setkal bohužel s negativou, kdy ty společnosti nedostatečně zaučují jakoby ty zaměstnance. A to znamenalo, stávalo se mi to velice často, že jsem přijel k nějaký nehodě, byly tam třeba 3 auta v sobě. A přijel prostě maník a jedno, jestli už tu chvíli jako starý, mladý, to bych neřešil v tu chvíli věk. Ale třeba Fred normálně šel i za mnou a šel třeba poprosit, jestli mu poradím, jak to má naložit, že neví co a jak. A tohle beru za mě jako strašnou chybu, protože
jsi tu chvíli jako nějaký profesionál, nějak s tím jako živíš. A je to i nebezpečné, že? A je to ano. Ohrozit někoho dalšího. Přesně tak. A bohužel s tím setkávám strašně často. Doteď vlastně s tím setkávám často. A strašně bych rád dodal, že nic na tom není. My máme doteď super šéfa, ale každý víkend třeba, nebo neříkám, že každý, ale jednou třeba 14 dnů, sjedeme se na place, vezme auto s rukou a normálně nás třeba na bouračkách jakoby učí třeba, co se může stát, to bych mimochodem rád každému doporučil, když třeba špatně smáčneš nějakou tu páčku, ve vteřině to auto je na střeše. Opravdu uběhne vteřina a to auto, který máš tu chvíli zvedlý tím jeřábem, víš, ve vzduchu, tak normálně se otočí a spadne třeba na střechu. Jo, jakože přetočí, jo. Jo, normálně špatně prostě chytneš páčku, víš, pohnej s tím špatně o milimetr auto, to se spadne. Takže jako není to úplně sranda, tady to vybavení. A bohužel se setkávám s tím, že prostě hodně lidí nejsou proškolený, no. A zase, ale naopak, zase abych jenom nekřivdil, znám úplně stovky a stovky jako otávkářů, kteří jsou takový profíci, že normálně, když to řeknu blbě, na tom místě by otáhli 6 aut jenom oni samotný. Víš, že jsou natolik jako fréři. Negativních mám hodně, ale to jsou taky spíš smutný, to bych tady neřešil, myslím, že to dítě asi úplně stačilo, to nebylo příjemný prostě. Jenom bych rád, že jsem toho viděl fakt dosti a jako nebylo to hezký. A těch příjemných byly třeba i vtipný zážitky s dýškama. Nevěřil bys třeba jednou jsem normálně fréra. Otávkař dostává dýška. Hele, dostával si, samozřejmě, tak jako je to nějaká služba, něco takového. A já ti dám úplně příklad. Vybíral si třeba od toho člověka a někde se mu s tím prostě fakt srdcal po Praze, tohle třeba i složitý odtah, víš, třeba je nějaká nehoda, přijel se třeba tomu zákazníkovi domů, dal jsem to ještě třeba na zahradu všechno a říkal jsem mu třeba, pane, máte tady třeba doplatek 2,5 a třeba fajn přišel a ti třeba trojko, řekl, to je dobrý, jste fakt šikovný, nebo já jsem třeba fakt rád, takže jako jo, tak jasně, když víš, že jsi mu dal práci určitě dalo se. Tím pádem něco, tak dokonce byli i lidi, kteří třeba měli to celý hrazený pojišťovnou, i tak třeba vytáhl 200 a říká, to máte za snahu třeba, nebo víš, jako. Je fajn. Bývalo to. Jako na druhou stranu dobrý, no. Ale s tím líškem, byli jsme zvyklí jako s Vltavkem, nebo takhle z té práce, sem tam nějaký líško je, samozřejmě, a největší sranda byla jednou s frajírka a dovez jsem ho někam, on mi říká, ty hele kámo, já asi nemám drobný, no nic, já tě mám aspoň na brko. A podá mi má pytlíček s trávou, ne? A já mu říkám, ne, hele, to si nechte, já prostě nechci tohle. A on, no, tak já tě nechci urazit, říkám, ne, to je dobrý, to já jako... Já mu řidičovi, ty vole, dávat drogy, je super, no. A to jde jenom trávu, no, to... Byli takový, jako co nabízeli všechno možné, jako. To by se fakt divil. Ještě napadlo, kdyby třeba na nás koukal nějaký mladý týpek, jasný, který si dělá řidičák teďka třeba na Cčko, Ečko. Chápu. A možná by ho bavilo tohle dělat. Tak za A spíš bys pozitiva, negativa? Podpořil, nebo odradil, a nebo na co si má dát pozor? Nebo... Hele, řeknu to asi takhle. Důležitý podle mýho je, když to bude takhle mladý týpek, který třeba začíná jezdit takovýhle, určitě bych do toho šel. Já bych šel klidně znova, jako fakt, jako jo. Já jsem s tebe pochopil, že ideální je, když fakt je ti po té 20 jsi mladý, fyzicky zdatný a nemáš rodinu. Ano, hlavně, a právě čas, jako... ty jsi to úplně přesně a za první kvůli tomu času a za druhý i kvůli tomu, že máš ještě takový to, chceš se učit, chceš se o to zajímat, chceš tohle. Ano. Zatímco nechci být hnusný, ale přijde ti 40 týpek a ten už prostě třeba nechce, chci mít nějakou svoji pohodu, chci mít nějakou pohodu a nechce se tady učit ještě vytahovat auto někde ze škarpy a tohle, víš. Jo. Takže jako mladým lidem bych to rozhodně doporučil. Peníze se dají vydělat určitě hezký. Kor třeba i tou cizinou a tohle. Podíváš se na hezký zajímavý místa, odvážíš zajímavý auta třeba, jo. Můžeš potkat zajímavý lidi, určitě příjemný, negativní, jak to je všude stejný, to bych takhle jako neřešil. Peníze hezký, přemýšlím od negativa. A co si já třeba pozor, jako když já nevím, se hlásí nějakému zaměstnavateli a třeba něco, co jako je ti podezřelé už na první pohled, nebo... Hele, určitě tak jako tak, být nějaký tak mladý kluk, přijde nějakou tu otávku. Určitě bych se trval na tom, že chci nějakým způsobem proškolit. Protože znám doteď případy, kdy prostě přijde frér na otávku, oni se ptají, jo, papíry máš, ty máš auto a čus jeď. Teď ten kluk přece v tu chvíli absolutně neví, co má dělat, jako víš co. Takže rozhodně bych jako trval na tom, aby sám o sobě ten člověk to chtěl jako vyžadovat, když to neumíš, jo. Samozřejmě, když to umíš, tak je to něco jiného. Takže určitě asi to zaškolení. A rozhodně bych to spíš doporučil mladším lidem, co fakt ještě nemají rodinu, děti, protože je to fakt jako časově náročná práce. Fakt časově náročná. Na rovinu ti říkám, že třeba i od pondělí do neděle jsou třeba šichty. Neříkám, že by si v tom jako seděl od rána do večera, to ne, ale nemáš moc čas si zařizovat svoje věci. Nejde to moc. Zase, hele, řeknu to, že to je dobrý peníze vykoupený časem. Bych to tak nazval. Takže fakt jako ideální práce pro ideálně pro mladý určitě.
kluka. Asi by se to i dalo, třeba řeknu to, táta od rodnic už má větší děti, víš, už takový to nepotřebuje třeba tolik doma, tak taky bych se určitě jako nebál. Časově fakt musí být hodně flexibilní. Strašně. A dalo by se říct, třeba i bych rád dodal, že tuhle práci dělají hodně jako dívky. Teď mě to napadlo, když jsem tady řekl, jakože mladého kluka, říkám, ty vole, mohly by to dělat i holky? Zažil jsem hodně jako odtahovkářek holek a musím říct, že třeba fakt šikovný tohle, ale teda zase mladý holky. Jo. Mladý holky nějaké třeba brali velký auta, něco takového, kamiony třeba nezajímaly asi na odtahovku. Je tam něco jako vyloženě fyzicky náročné? Co by tě třeba omezovalo? Nebo všechno se dá zvládnout pomocí strojů, kladek, prostě ale uliček. Samozřejmě občas tam něco fyzického bude, že ty tam budeš něco tlačit na tom parkovišti, nebo si tam nějak rukama pomáháš, to jo. Ale že by si musel být nějaký nabouchanec, to určitě ne. Je jedno, jestli seš, já nevím, nechci, hubenej, tlustej, vysoký, malej, je to úplně jedno. Spíš asi, co máš jako v hlavě, nebo jaké máš zkušenosti, jo? Ano. Hlavně bych asi řekl, i ta samotná psychika. Jako jestli tam je někdo, koho veme opravdu jenom tady nabouraný auto někde ťuklí, ani tam třeba nemusí někdo umřít, ale někdo třeba na to není moc zvědavej. Někoho třeba může odrazovat krev, jakože uvidí na volantu krev a pomalu se tam složí. Taky jsem takový lidi zažil. Měl jsem kamaráda, který začal, všechno mu šlo a jakmile prostě přijel k nějaký takové nehodě, kde byla krev, tak se tam složil prostě, bohužel. Musíš mít podobně silný žaludek, jako všichni záchranáři nebo hasiči. Přesně tak, dalo by se říct, že musíš, ale zase abych to kvůli tomu třeba někomu jako nezavrhnul, tak samozřejmě můžeš dělat i u odtahovky, která třeba tohle ani nevozí. Jasně, nějaké poruchy. Jo. Znám i odtahovky, které třeba jedou i jako nový auta, různý převozy, víš. Jo. Nemusí to být doslova bouračky a takovýhle. Tak ono to vyloženě nemusí, odtah zní tak jako, že odtahuješ něco nepojistného, ale vlastně ono to může být jako v rámci stěhování strojů, stěhování vozů. Asistence. Na silnicích prostě. Takže ono toho je jako spoustu, no. Hele, jezdili jsme třeba i právě ty, já nevím, vyběsti baterka a přes maník odtahovky nastartujete. Jo. Máš třeba, víš, v rámci pojistky třeba. Výměna třeba těch kol a takovýhle. Třeba často jezdíte k elektroautům, že no, hele, s tím bývá docela problém. Za prvý s tím bývá problém, my bychom to jako moc vozit neměli, protože tam hrozí jako, že může nějaká to auto jim splát, něco se prostě stát, přece jenom to hoří a takovýhle. Druhá věc jsou hrozně těžký ty auta. Jasně. Takže tam třeba několikrát se mi stalo, že poslal nějakou Teslu, přes tam s rukou, řeknu malou rukou, slabou nebo takhle. Aha. Já to auto třeba nebyl schopný zvednout. Jo. To auto má třeba i ke 3 tunám. Ta baterka váží. Ty baterky váží strašně moc. Druhá věc, když je to po nehodě, je s tím zase velký problém. Musí přes hasiči, různě to nějak tohle. Většinou se to ani neodváželo, protože třeba ty hasiči mají jaký to nařízený do těch kontejnerů a dohašovat takový ty víš, jak to myslím. Jasně. S těma elektro jsou fakt problémy, bych to jako nazval. No. Zkus ty baterky, no. A druhá věc, vlastně je to úplně nová technologie. Tady jsem dokonce zažil, jsem si sednul tenkrát, už bych si nespomněl, co to bylo za značku auta, ale já sednu do toho a já nevěděl, jak jsem rozjet. Tam nikde nebylo žádný startov, nic takového, já nevěděl, prostě víš, jak mám zařadit něco takového. Mobil možná a opravdu to fungovalo na pedál. Jakmile si máš pedál, se to rozjel, do té doby nic. OK. Jo, to zajímavé téma. No. Takže elektroauta spíš problémy, než jako pozitivum. No. A jinak teda ještě samozřejmě bych rád dodal, že třeba ta odtahovka opravdu je od motorek, aut, dodávek, kamionů, různých nákladáků. Víš, aby to nebylo jenom, že třeba jsem vozil jenom jako auta. Dostal jsem se i k té velké technice, kdy jsem třeba odtahoval jakoby s kolegama třeba kamiony. To už je asi úplně jiná kategorie. To už je asi... Jako kamion, co veze kamion. No, jo. A to už je i třeba fakt jiný stroj, to už je fakt jako stroj ohromný, má to třeba jako 4 nápravy, ohromný 8 kol, víš co, velký to je prostě. Jasně, no. Je fakt, že i takové věci se kazí a je potřeba odvést, no. Tak největšího, jako si vezl. Jo, tak asi tak nějakou tu soupravu, no. Aha. Ale řeknu to tak, jak to je, mě to moc nelákalo. Mě spíš bavily tady, víš, ty osobáky a takovýhle, že jsem byl takový víc ten adrenalin, když to řeknu, než ty samotný kamiony pro mě byly takový nudný. Prostě si jenom přijel, naložil. Taková naplánovaná jako velká akce, že jo, ale tak to byl akčnější, že stala se nehoda rychle tam. Přesně tak. Tam ještě třeba dříve. Já jako bude to zní zvláštně, ale tak asi z toho mi vyprání pochopil. Já jsem se docela i vyžíval v tady těch jako speciálních nehodách, protože mě prostě bavilo, že jsem přijel na to místo. A musíš přesně přemýšlet, jak to uvážeš, jak to vemeš, jak to budeš tahat. A to je třeba to, co mě hrozně bavilo víc. To něco nového, jako učil se z nové věci. Nebylo to stereotyp, prostě každý den to bylo něco nového, nová situace, nová nehoda, nový auto a furt se učil. Vlastně doteď se učím furt. Každý odtah je něčím prostě výjimečný nebo jiný.
To je fakt, že vlastně nenajdeš ani 2 stejně nabourané auta a když jo, tak každé jiné. Spíš no, podobný situace by se dalo říct. Podobný situace. Ale ještě k jedné komické situaci, jednou jsem ve spaní a neuvěříš, že já jí 3krát v jednom týdnu s tím samým autem. A pokaždý jela ze servisu. Pokaždý si jí to porouchalo. A já už jí říkám, paní, už to fakt hoďte ze skály, tyjo. Říkám, to už je po 3. tady ten týden. Po 3. jete ze servisu, no i ona už to byla hotová, chudák. Jaké auta se nejvíc kazí vlastně? Ty máš asi přehled, ne? Určitě, tak hele, Škodovky, no. A tak, ale možná je to proto, že jenom kvůli tomu, že jich je nejvíc, no. Jo. Ale mám dokonce i třeba jako značky aut, nebo konkrétně třeba modely, který jsem snad v životě jako nevez. Já nevím, moc jsem snad v životě nevez třeba Nissana. Aha. To jsem snad v životě nevez. Škodovek asi opravdu nejvíc. Bavoráci bych jako dal do kategorie bouračky hlavně. Jo. Takový ty fréři jedou bůčkem, víš, to bylo hodně často. A je 46. Převážně, no, 46. Pak člověče, co by tě se zarazilo, byla i sezona třeba právě v tom létě, tak strašně se vozí motorky a skútry. Strašně skútry. Už to vezmi, že? Skoro, ale víš, jak je komický, když prostě přijde Vltavka, třeba jen 18 tuna velká jako kráva, teď zastaví a máš tam skútra, který je malý jak kolo prostě. To kurtná. No. Právě jsem si myslel, že když už to víš, tak jedeš něčím jako malým, nebo ty jsi prostě byl poblíž, tak jedeš přesně, s velkou. Přesně. Byl si poblíž, tak prostě tě tam poslali, no. Jo. Asi by třeba tam měl někdo dlouhý dojezd. Ten by se poprázdnul třeba zpátky, třeba, no. Tak, jasně, ale pak... Akorát v tu chvíli si třeba tak trošku i ty ťukáš na čeho, říkáš, ježiš, tak to je teda kšeft, no. Ale to potom vidí nějaký kolodoucí a řeknou, co ty za debila. Jo, to tam... Proč jedu s takovým velkým autem, No a to byly další otázky. Kdo to zaplatí? Strašně lidí nechápalo, že kolikrát jsme někam přijeli, tak jsem se dozvídal takový to třeba, ježiš, vy jste přijel autem, co nemá ruku. A já třeba jsem vysvětlil, no jo, ale tak mě poslal pojišťovna, já jsem byl nejblíž, víš, třeba. Aha. I tak jsem to odtáhl. Pak jsem naopak třeba přijel a on, ježišmarja, já tady mám Smarta a vy jste přijel s takovou krávou 20 tunovou. Říkám, no jo, ale tak byl jsem nejblíž, jako co vám na to mám říct, no. Jo. Pak to vypadá blbě, no. Vypadá to blbě, ale vypadá, tak... Že jste blázni, no. Vypadá to tak, no. Trošku. No, ale přesně toto je dobře, že si to tady řekneme. A teď, když někdo uvidí malého skútra na velké soupravě, tak si tak prostě okolo, no. Zrovna kolem, no. Jo, okolo, no. Ale hele, byly i odtahy, kdy to bylo plánované, jakože se o tom vědělo a vybírala se třeba technika, která tam pojede. Většinou tohle bývala u těch jako fakt velkých nehod, právě třeba určitě si viděl, kdy kamion, čelně třeba s kamionem, je zablokovaná ta silnice třeba na 10 hodin, víš, jako velký to je prostě tohle, tak tam se opravdu řeší technika. Tam se fakt musí poslat, já nevím, třeba i 4-5 aut, velký, všechno nasvícený to musí být, jako. To už jsou pak i časové náročné odtahy, to už, hele, můj průměrně odtah mě většinou zabíral, byl bych třeba 20 minut. 20 minut a byl jsem schopný z toho místa odjíždět. Ale když se pak jde na takovýhle jako velkou nehodu, tak tam si třeba i 7, 8, 9 hodin. To nečekáš na ty policisty. Jo. To ani tak není o tom, ale jako naložit třeba lehlou cisternu někde v poli, víš, tak to není úplně sranda to zvednout, když to má třeba, já nevím, 30 tun nákladů, víš. Jasně, jako. To musí jak zvednout. Musí, no, vytáhnout samotný do toho pole, vidíš, jako třeba v mokrém poli, no, to jako není to sranda, no. A co zvládneš třeba sám, nebo tohle děláš právě s asistencí? Na tohle už, ne, hele, na rovinu. Nebo si voláš třeba jeřáby? U tohle třeba hasiči prakticky jenom dohlíží, aby se třeba ty kapaly nevylily takovýhle, ale tohle už je všechno v režii v těch velkých asistenček, jako těch odtahovek, to už dělají sami. Jo. Hlavně mají jako na to profi vybavení. Zatímco já to řeknu blbě, ale hasiči třeba v Praze mají asi jenom jeden jediný vyprošťovací speciál, jako se týká takhle odtahu, by se dalo říct. Jinak mají samozřejmě takový ty cisterny, víš, a tohle. Jo. A co by tam s tím jako dělali, jo, to prostě neodtáhli, no. A jinak teda ještě bych jenom rád, že ta technika jako je velice drahá. Fakt velice drahá. Takže jako možná i proto některé ty odtahy takovýhle byly jako drahý. Protože se musí zaplatit ta technika, no. Prostě jede tam auto, který má, nevím, nákupní cena toho auta bylo třeba 15 milionů. Jasně, za takovou jednu odtahovku. No, plus potom teda nějaká spotřeba, určitě. Nějaká amortizace, že? No jasný. Takže ono takový 1 kilometr potom stojí kolik? To je mimochodem druhá věc, se strašně, jenom bych rád, nechtěl jsem zmiňovat částky, což jsem ani tak nějak jako nezmínil, ale jenom bych hrozně rád řekl, že strašně lidí se třeba vzteká na ty doplatky. No. Jsme někam přijeli a teď ty lidi začnou, vy jste drahý, třeba vy jste mi natáhl nebo něco. Ale já všem říkám to samý, říkám, hele, to je ceník pojišťovny. My jezdíme samozřejmě jako pro pojišťovnu. A já vám účtuju to, co účtuje pojišťovna. Říkám, já si tady nic nepřidávám. Ale ty lidi to nejsou schopni pochopit. No a počkej, tak to se stává k zajímavému tématu. Určitě. Kolik na tom má ta pojišťovna? Když ty vezmeš, že ty účtuješ pojišťovně za kilometr kolik a kolik ona potom účtuje těm koncovým zákazníkům? Tak to bych ti takhle opět kecal. Nebo marži, ono je to těžké, ona to vlastně zase lepí z těch pojistek, že ono to přímo jako není takhle.
A ty doplatky jsou tam z toho titulu, že... No, z titulu, třeba řeknu jako ti doplatek. malé to pojištění. Bude třeba nehoda, kdy to auto bude mimo vozovku. V tom případě se tomu říká vyproštění. To auto je prostě mimo vozovku. Jo, takhle, to není jenom odtah, ale to ano, vyproštění. už je to vyproštění, už je to jako speciální úkon. Co je mimo jako... Přesně tak. Už to není klasický odtah, je to jako vyproštění vozidla. Aha. To auto bude třeba na poli, klidně i na střeše, jo, to už přeháním, ale dobrý, je na střeše. Ty tam přijedeš a pán má třeba jenom nějakou základní pojistku, kdy má třeba nárok na odtah třeba do nejbližšího servisu. Ale to vyproštění už třeba tam nemá zahrnutý. Takže ty samozřejmě přijedeš třeba, nebo ho s tím seznámí, že jo, a budete platit vyproštění, jo. To už není jako klasický jako úkon nebo tohle. Ale je hrozně blbé, že pro ty obyčejné lidi tohle už jsou jako je to nepochopitelné, anebo klíčky a to prostě ano, myslíš si v tom máš všechno, že prostě, že... Ale víš, jsme se říkali o tom, jak třeba hodně lidí má jako negativní dopad na tu odtahovku, on si myslí, že to jsou nějaký, co čurujeme takhle. Ale tohle všechno jsou prostě jako ceníky pojišťoven. No právě, jasně. Že nejsou na straně na tu pojišťovnu, ale na vás je prostě nesmysl. No, protože ty jsi tam ten, co to chce. Jo, nějaká paní na telefonu, 1000 kilometrů. Já řeknu takhle, já ty peníze vyberu, ale já je pak odezdám. No, jasně. A ty peníze jdou ještě, já nevím, něco jde samozřejmě šéfovi, něco jako té pojišťovně. No. Jak se o to dělají, to já nevím, jakým jako poměru. Ale vlastně já jsem ten, co to vybere a proto jsou oni na mě nasraný. No. Ale nikdo nepochopí, že já tu částku tam nevařím jen tak z vody, ale já mám určitý ceník. No, a já samozřejmě těm lidem ho i rád ukážu, to není jako nic jiného. Ano, já jim řeknu, hele, třeba já jsem to jel, podívejte se, tady ten úkon jsem tady udělal, je tady třeba, já nevím, za 700 korun. A já vám to teď musím naúčtovat. Což ti to nedají ty peníze? Hele, stávalo se to velice často a my jsme tak nějak měli s těma pojišťovnama a i policajti byli jako v tomhle hrozně jako ohleduplní, že jsme to auto jako kdyby zabavili. Nechali jsme se na té odtahovce třeba naložený, odvezli jsme na tu naši jakoby úschovu, nebo víš, na tu jako na ten náš plác. A dokud nám to nevyplatili. Ano, a dokud nám ho nevyplatili, tak jsme to auto jako by nevrátili. Můžu jenom zaťukat nebo říct, že nikdy se nestalo, že by někdo jako nás nějak osočil, že jsme mu ukradli auto. To se nikdy nestalo. Prostě udělali jsme nějakou službu a máme to samozřejmě zdokumentované, to bych jim rád řekl. Hrozně lidí si vždycky směje, když vyskočím z auta a 20krát to fotím. Aha. Ale já to dělám hlavně jako ty pojišťovně, protože já tím jako jim dokládám to, že jsem tam něco na tom místě udělal, že jo. Samozřejmě bez fotek ti nikdo nic nezaplatí. A druhá věc, ještě jaký negativum, jo, k tomu, když jsme u těch fotek. Fotím si kolikrát i jakýkoliv škrábanec na tom autě najdu, protože jsou tady takový lidi, kteří třeba zkoušej, opravdu zkoušej. Si to dojebal, jo. Přijedeš do servisu a za 2 dny třeba telefonát. Hele, tady přijel pán, vy jste ho přivez do servisu, on má třeba otevřený dveře. A já první co otevřu telefon, podívám se tu fotku a říkám, tak to už měl, ale. Ty krávo. A zkoušeli to. Ale dovedu si představit, že neskušeného jako můžou. Teď jsem to chtěl říct, bude neskušený, nevyfotí si to, jak ti to dokáže, je to takový sporný, no. Takže další dobrý tip pro mladé boys. No, fotit, je to tak, natáčet, všechno a hlavně bych rád, že jako ty lidi si strašně myslí, jak tu jako odtahovku v tom zneužijou, víš, no tohle nezneužijou. My si to fotíme, všechno to jako nejsme blbci. Tak nejste blbí, neděláte to první den, no. Jo, a ještě prosím tebe, víš co, ještě zkoušej s těma cenama. Hrozně ty lidi zkoušejí jako hejbat cenu, jakože třeba já někam dojedu, řeknu, ano, já třeba dojedu a říkám, tak pane, bude za 2000 a on, a tak to dáme třeba 1700, ne? A já, počkej, to takhle nejde, já mám jasně daný ceník, jo. A zkoušej to strašně často, anebo zkoušej jakou tu klasiku, tak mi to dejte bez papíru, bez ničeho, bez fotek, dejte mi to co nejlevnější to jde, říkám, chlape, ale mě nechápete, já jsem tady jako GPSka fotky, já to nemůžu očurat, to nejde, jako. Věřím tomu, že takový ty fréři před těma 30 lety to mohli očurávat. Byla jiná doba, no. Ale dneska už je to hele natolik všechno propojený a tohle. Na rovinu jenom bych rád řekl, že ten otávkář toho člověka ve finále nemá jak podělat. Nemá. Víš, že si to lidi myslí, že prostě to děláme, ale nemáš jak. Všechno to dokazuješ těma fotkama, těma ceníkama. Nemáš jak. A druhá věc si vlastně necháváš od těch lidí to podepsat, s tím vlastně jako souhlasí, takže. Akorát, že musíš být takový trošku estébák, jako a na všechno nějaké složky, papíry, fotky, víš, jako, že je to takové... Hele, ono se to nezdá, ale toho papírování je tam docela dost. No. Už jenom třeba s těma policajtama, jestli u nehody, tak ti k tomu oni dávají papíry, ty k tomu dáš nějaký razítko, nějaký protokol, jako je to hodně, no. Že musíš být i znalý trošku. Ale jenom bych rád řekl, že to se naučíš hned jako za pochodu. Pojedeš párkrát za těma policajtama a už jako moc dobře víš, co si třeba bereš za papír a takhle. Jo, ale že je to i hodně prostě papírování všeho, co musíš umět, že to není jenom jako otočení. On si každý myslí, ano, že přijedeš, odvezeš, jedeš, ale nikdo nevidí třeba, že já pak mám i různé aplikace od těch pojišťoven a já jim tam třeba nahrávám i ty fotky, aby to měli aktuální, víš. Takže musíš znát, jak fungují ty pojišťovny. Je to vlastně
musíš umět dobře komunikovat s lidma. Jo. V podstatě někdy jsi teda i jako psycholog. No. Když tam ale já bych strašně zařadil tu Vltavku, že to je taková práce všeho druhu. To je fakt hodně komplexní práce. Hrozně. Nikdy jsem na tím takhle nepřemýšlel. Jako tady Milo říkal, jsem super hosta toho hasiče. Aha. Je to velice podobný v tom, že hodněkrát neděláš ani samotný Vltah, ale řešíš tam 20 věcí okolo. A ještě bych jenom rád dodal, za celou tu dobu těch Vltahů, tohle všechno, nikdy jsem ještě neměl Vltah, co bych fakt nevytáhl. Takže čisté skóre. Čisté skóre, opravdu. Jednou někdy jsem něco odmít, ale to bylo, že jsem nějaký třeba jako unavený a takový to, tak to se jako stávalo. Ale když už jsem někam fyzicky dojel, vždycky jsem si poradil. Neříkám, že vždycky jsem věděl. Párkrát jsem byl taky na vážkách, že jsem někam přijel a říkám, ježiš, ty, co tady budu dělat. Víš, to sám jsem jako nevěděl, ale... A bylo to spíš jako z nějaké tvojí vlastní ego ješitnosti, anebo prostě, že jsi chtěl těm lidem pomoct? No. Tak samozřejmě, jelikož to byla moje práce, jsem se tím živil, tak jsem nechtěl být jako nějaký amatér, prostě chceš působit jako ten profík, že jo, to je jedna věc. A druhá, že já jsem v tomhle jakoby, řeknu, strašně soutěživý. Pro mě to byly výzvy. Já jsem strašně rád jezdil na ty nehody, které byly jako nějaký hardcore, protože já to bral jako výzva. Jo. Bral jsem to, že když to odtáhnu, tak si můžu jako doma říct, jo, tak jsi frajer, víš. Odškrtneš si jako další nějaký checkpoint. Určitě. Napadá tě nějaká nejkurioznější věc, kterou jsi zažil takhle při nějaké asistenci odtahu? Ale jo, samozřejmě to trošku jako, paní to přežila, takže bych to bral jako v dobrým. Ale hele, byla to nehoda, přijel jsem k nějaký nehodě, byli tam hasiči, teď já přijel a chvíli na ně koukám, a oni furt pobíhali něco hledali. Říkám, ty, co tady dělají, víte, no tohle, jak se jich ptám. A frajer mé hasič mi suverně řekne, že hledají ruku. A já říkám, počkej, jak jako ruku? No víš, má paní jak nějak přes střechu a tohle, ostý plechy, tohle, taky to jak jako amputoval ruku. Říkám, ty vole, no dobrý. A že ji nemůžu najít. Následně jsem jako já dostal, jako, že už můžu nakládat, viď. Natáhnu to navijákem nahoru a v tom, jak začnu natahovat a to auto pomalu jelo furt nahoru, no tak pod tím autem byla ta ruka. Jak se to tak stane? No, řekl bych to tak, že to auto bylo fakt v takovém stavu, že to sedělo jakoby na poli a oni pod to se jako nedostali. Takže nenapadlo někoho, že ta ruka bude pod. Jo. Víš? Takže to auto šlo nějak jako přes... Ano, jo, několikrát se přetočilo, pak to nějak dopadlo zpátky jako na kolo, ale bylo to jako tak rozbitý, že paní mě vyprostili, zachránili, odvezli a hledali ruku, která se na místě prostě nenašla. A ona byla pod tím samotným autem. Ježišmarja. Absolutně nechápu jak, jestli víš, jako vylítla, jak se točila. No. Jo, já si zkouším představit a fakt já taky nevím. Jako. Nevím. Dlouho mi to leželo v hlavě, jak se tohle vůbec mohlo stát, ale stalo se. No. Amputovalo jí to ruku. Já lidi, jestli mě chtěl někdo nařknout z toho, jestli z toho dělám legraci, myslím, že paní je ráda, že to přežila a že už to asi bere taky s humorem, takže když tak nás za to jako nehroďte, tohle jako jenom tak jakože pro zajímavost. No. Než se rozloučíme, rád bych poděkoval našemu mediálnímu partnerovi webu tvůjmagazín.cz. Pokud hledáte inspirující příběhy, aktuální informace ze světa vědy, technologií a mnoho dalších zajímavých témat, určitě se podívejte na jejich stránku. Odkaz najdete v popisku videa. Tak jo, tak to je pro tohle povídání všechno. Já ti moc děkuju, že jsi dorazil celá z dálky, takže jsi fakt hodný. Určitě. Že se chtěl podělit, je to zajímavá věc. Nenapadlo mě vlastně něco takového s někým točit. Jsem rád, že se mi ozval. Věřím, že i pro vás to bylo zajímavé. Napište tak do komentářů, jaké další zaměstnání netradiční by vás třeba bavilo, abych zkusil nějakého takového člověka pozvat a promluvit si s ním. Takže ještě jednou díky a vám díky, že jste dokoukali do konce. Mějte se. Čau.